ať se s... ať ...děláš... Pomyjl. ...se svět k Točí ...či zá... Učí se ty zády ke světu! Hmm. Takhle jsme se to neučili. Zřejmě potřebuješ nového učitele. Opakuj po <coughs> Hakuna Matata, ty vole, no. Jo, jo, takový motivační vždycky. Vždycky a ve stylu. Myslím si, že bych měl začít, no. Už asi... Větší profík. Čus vidíme se, zdarec, zdarec všichni. Kdo mě nevidí, ať napíše enter, klasicky, znáte to. Hele, já vás vším zdravím na dnešním streamu, dneska to bude klasická a vtipná pohoda. Začneme hned a rychle s programem, takže téma číslo jedna. Měl by ta dášku kuběnka na jídlo bez cukrdeny. myslím si, že je docela téma opět k ničemu, ale znáte to, je to prostě ideálka. Druhý téma, checkout versus fitness, OK, tři měsíce starší kauzička, Čekal, jsem, už na Oscars to jako omlouval, ale mrknem se, co se tam dozvíme, něco nového, zajímavého. Pak tady mám takovou novou anketu, společenský témata, mám tady hraní her, kde je hranice mezi odreagováním versus, kdy už je to problém. A poslední moment, tady máme tiskovku Clash of the Stars, víceméně jakoby ty best momenty. Paradoxně, co jsem se tak koukal, tak je to nejmorálnější téma, jakoby z těch tří, co tam jsem vybral, jako že fakt ty vole na to, jaký je Clash of the Stars bizar, tak tam zazněly tak krásné morální hodnoty, my si je samozřejmě ukážeme, uděláme nestandardní rozbor, že jo, nebudeme tam rozebírat, no i když taky, to, co rozebírali ostatní, ale my se tam najdeme jako nějaký ty svý věci. No, co k tomu říct, tohle je vlastně hrubý program, já už si tady udělám hned promo na středu, jo. Ve středu, ve středu mám plánu dělat hned jako na začátku streamu rozbor startovky, Clash of the Stars, mrkneme se na zápasy, dávám nějaký typy na sázení, i když samozřejmě sázení je zlo. Nejasný, pro ty, co se jim to nespustilo, dejte refresh, občas se to stává, bohužel, to je taková situace. Docela mě mrzí, že ta tady jako vyhrává kapitán checkout, jo, jako v anketě, to je velký zklamání. No, to by bylo do základu to, co je třeba. Teď vám kluci řeknu, hele, hele, jaký jsem měl den, jo. Tak ráno vstanu, zjistil jsem, že mám spoplatněný kanál. Za týden práce, docela dobrý, na pohodu. Jo, takže týden práce, easy, spoplatněný kanál, nemusím to budovat leta jako ostatní, takže pohodička, zkrátka, v minulosti jsem makal a teď se vlastně sklízí ovoce, takže dík, jo, není říkat důvod proč, cajk, pohodička. Další věc, jo, normálně jsem měl cvičit, ne, jakože klasicky, prostě vzal jsem si dovolenou, abych si mohl připravit kvalitní stream, ve finále jsem si akorát rozhodil spánek, takže to moc jako dobrý nebylo. Ale hele, teďka vám řeknu věc, jako proč není dobrý být tlustej. Nebo lépe začínou, řeknu vám věc, proč není dobrý nemít fyzickou kondici. Ale tohle to bude jako fakt vylšit, fakt jako neexistuje asi důležitější důvod na to, proč být kondici, než je zdraví z tebe samýho nebo tvých dětí. Ale já jsem autem, normálně pohoda, že jo, 130 ve vesnici, jak tady, po dálnici a... Teď vidím, že tam jde dítě, běží, od matky. Hele, matka už ho nestíhala, protože matka měla asi tak 70 kg, no jsem to je moc, 70 kg na váhu, maximálně 60, 70, nějaký takovýhle rozptyl. A vidím, jak to dítě už jako běží víc do té silnice, tak já jsem z těch 130 zpomalil na 40, jo, znáte to, na 140 jsem přidal, abych to objel rychlejc. Ne, ale zpomalil jsem, zpomalil jsem a jako to dítě mi skočilo do cesty. Já jsem to zamázl, všechno dobrý, nic se nestalo, že jo? Ale přesně tady toto poukazuje na to, že prostě když ty jako rodič nejsi v kondici, aby zachránil dítě, který ti způsobí nějakou nepříjemnou situaci, protože děti občas takhle zablbnou, tak jako to je ukázka toho, že jsi špatný rodič. Takže jako kluci, kluci, buďte v kondici, dámy, buďte taky v kondici, je to jako, jako můj poznatek, jo. Potom jsem byl ve fitku, najel jsem na nový objemový uh, trénink, pohodička, znáte to, a potkal jsem se tam nějakým fanouškem, zajistil jsem ho na pressu, zachránil jsem mu život, takže hashtag Struk zachraňuje životy. A letěl jsem na stream, takže si myslím, že můžeme začít hned s prvním tématem. A první téma je teda, jestli by měl tady škupinka kubinka na jídlo bez sugardeny. Ale stříhal jsem to včera ty vole několik hodin, abych vybral ty nejlepší pasáže. Musel jsem, musel jsem udělat, hele, ukážu vám to, ukážu vám to a ukážu vám to jako rychle. Musel jsem prostě udělat takový, takový krátkej, Krátký zločin, jo. Tady vlastně jsem vykradl tohohle youtubera, který vlastně na to udělal už reakci přede mnou, protože já jsem to video, který tady Škuběnka měl spolu se Šukdeny na tom jejich uh, podcastu kontroverzní, tak já jsem to video nebyl schopný najít. Popravdě, nebyl jsem schopný ho vůbec najít, nevěděl jsem, kde je, nebyl jsem schopný ho vyhledat a tak dále, prostě ho smazal, asi se za něj styděl. A jeden z fans mi úplně napsal, prosím tě, pstru, natoč tady tohleto video o Tarášovi Kubienkovi, protože moje přítelkyně, měl by si vyměnit brácho, se na Kuběnku dívá a má ho ráda a já nevím, co s tím mám dělat. Jako upřímně, je mi 30 let, takže mi nějaký 20 letý cverna, teda, pardon, cverda, jako Kuběnka je úplně u salámu. Jako, hele, v životě bych se ho nepustil, v životě bych se na něj nedíval, Bohužel uh, bylo by ignorantský to téma vynechat, bylo by ignorantský se s tím klukem neseznámit, nepodívat se na jeho content, co tvoří, jakým způsobem se živí. Takže jsem si udělal krátký, krátký klasický research, neboli výzkum, neby jsme byli česky, jak Sugar huh? vidíte, koukám se na dvě videa Sugar a už tady flákám angličtinu jak nějaký zkušený profesor. Ale přátelé, podíval jsem se na Kubinku jako takového, jako tvůrce. A on má TikTok, OK, Instagram, stoká lidí, OK, vlastní merch, OK, ale má YouTubeko, kde nemá ani jedno jediný video, nemá žádný obsah a jeho veškerý příjmy tvoří Hero Hero se Sugar Takže upřímně, jakmile se to posere, tak, tak, je to vlastně hotový jako takový, že jakmile se to posere prostě je ten jejich vztah, což se může stát, že dva lidi se vždycky rozhádají, tak Kubinka prostě spadne na ulici jako kluci. Jestli vám vadí Kubinka, tak to bude jen otázka času, kdy on udělá nějaký virguál, že prostě i, i, ta, i ta Denča se radši bude jako tak nějak tulit zpátky k Ladislavovi Sinajovi a na Kubinku se vykašle. Ale já jsem si tady vybral reakci. Přestříhal jsem si to, bude to formou videa, tak se z toho nevyplašte. Za mě to je určitě lepší, protože tady nedáme prostor nikomu vydělat, znáte to, nikomu nedáme zobrazení, nikomu nedáme ten watch time a tak dále a tak dále. Takže můžeme přejít hned na samotný video, jo, bude to tady na s Makeru Ahoj. a uvidíme, co z toho vznikne. Kým mám takovou nabídku, už dlouho tě sleduju a rád se koukám na váš podcast Denčo. Napomně, že bych se dosadil s vámi a mohli bychom natočit podcast o Teen Life, který kvůli homosexualitě a čím se, vlast... s čím se vlastně setkali. My 13 mám kasovat s tím, že bych tam mohl jít. Uh, myslím si, že by to mohlo mít do Slavius, tak se pozývám sám, ale why not? Tak přátelé, to je hlavní myšlenka celého toho konfliktu nebo problému, Napsal mu 13 letý klučík, zeptal se mámy, jestli může jít do podcastu k takovému frajerovi. Máma řekla jo, protože zrovna vařila řízky, takže zapomněla úplně, jako, co se děje v jejím životě. Prostě mu to odkejvala, protože má rozmazlenýho synáčka. Asi, jo, jako neznám toho klučinu, nechci ho znát, je mi to úplně jedno. A to je vlastně celý problém. Tady Kubinka trošku vypěnil, trošku to jako emočně jako nezvládl, klasicky to hodil do storíček, že jo, jak se říká, prostě se vyplašil, hodil, hodil, hodil pár storyček a bumbác, Máme tady z toho obrovský problém, na který všechny reakční kanály zareagovaly. Jako kluci, ty vole, styďte se, styďte se, fuj na vás. Jdeme dál. A já jsem na to odpověděl takhle. Takový psychomazec normálně, že já tady nad tím čuju to tyřnou už 10 minut. Jako upřímně, Tadáš Kuběnka byl asi venetně nalitej. Nebo něco měl v rypáku, asi měl rýmu. Jo, a nejdou si to představit, jako když se pojádáte ten hlas, tak trošku, trošku jako alkohol tam byl. tam jsem že prostě si Jo, napíšu prostě mojemu fake influencerovi, že čus, se jsem si prostě to, že je vtipné, že ten týpek mi napíše, že se zaprvé sám pozor do podcastu, řekne mi, mohlo by to mít celkem views, jako by, že se chce vlastně prodat. Ale jako upřímně, do jakého podcastu se pozval? To není tvůj podcast. To, tvůj podcast. to je podcast Denči. Denča platila ty mikrofony, Denča dělala to studio, proto je to růžový. Jako do jakého podcastu se pozval? Jako Bráško, to není tvůj podcast. Máte ho spolu, jo, takže jako. Takže opatrně s tím, jako určování, kdo v tom podcastu bude a nebude, aby to Denču prostě nenaštvalo a neudělal klasickou kopačku a tady až bum no. Nebo tady pryč, nějak tak se to říká. Jdeme dál. Svět, takže nechci. Oh. hlavně nejsme nějak asi úplně a vůbec nechápu, proč jsme měli nějaký čas A si bych rady a všichni tady ti prostě ti za to chytli, že šikanu svoje fanoušky, že se jim vysmívám a že se jim asi vlastně sněhu kvůli tomu, že ta to asi špatně z toho důvodu, že ona nám to povědět o šikaně. To já si se určitě zažil, takže musí být, jak je to je a jsem špatný člověk. Ale pobavil, on, pobavil mě termín třicátníci. <laughs> jo, 20 je toho kluka. OK, šikana, dobrý. Hele, nebudeme nikdy schvalovat šikanu. Schvalovat šikanu je samozřejmě největší sebe destrukce, kterou můžeš na internetu říct. Ale můžeme říct, že člověka vytváří to, s čím se setkává. Když se setkává s pozitivními reakcemi, tak z něj vznikne prostě měkký člověk, úplně jakoby nepoužitelný. Ale když se setká s troškou negativity v životě, s takzvaným, takzvaným troškem nezdaru, tak určitě ho to jako osobnost vytvoří. Čímž tady neobávám šikanu, ale obávám, že prostě, když se člověku nezadaří, tak je to pohodička. Jo, třeba Tadáš také taky byl asi šikanovaný, jo, sám to tady potvrdil. A jako, když se na to mrkneme, jako takhle normálně, jako lidsky, tak to zanechalo na něm velký stopy, jako že ten kluk je prostě jako i hormonálně nestabilní. Ne, ne, hormonálně to jsem řekl, blbě, ty tyva, on to nemůžeš tady říct o tom, že jo, když tam má, tam má tu 4% komunitu. Mentálně nestabilní, to je asi lepší, takže takže tak, no a myslím si, že můžeme jít radši dál, nebudu tady k tomu nic dalšího pro jistotu říkat. Abych nedostal bán, znáte to. Rada jeho, Uch. abych řešil to, že oni do školy. Zaprvé, jestli to bude pravda. Ten typ na mě působí velice jako Cloud Chasing, 13. Leté dítě, které prostě chce být famous, tak se pozval do podcastu a nevěděl, co mi napsat, proč ho pozvat. Tam mi řekne. No, ale tady tohle, když se, na to podíváme, jo, tak nejvíc tady vlastně tady se sere to, že tenhle ten ču, čuráč, pardon, človíček malej, co mu napsal, tak mu nastavil to zrcadlo, rozumíš, nastavil mu to zrcadlo té dnešní doby, že mu ukázal vlastně to, jaký byl on, nebo jaký je on. Jako, hele, o tom to je, jaký si, já tady mám třeba nejvíc v pohodě komunitu, já jsem si vás vychovával už před 6 lety, mám vás úplně v pohodě, Sibiřan je tvůj argument o tom, že má stoká lidí na Instagramu, je úplně bídnej a k ničemu, prostě ten kluk mu neměl psát a jak se dozvíš dá z té reakce, tak pochopíš, že prostě ten klučina to dělal cíleně. Jo, chtěl by vidět podcastu, očekával negativní reakci, protože když napíšeš prostě Kubinkovi, taky asi, že ti neodpoví normálně. Takže tady nerozumují na mým streamu, když víš před. Asi by to bylo tak hořící, ta šikana, tak vole mi nepíše, že to se řešit vle v podcastu kontroverzní. Prostě oh. ten typek je nějaký 13. malý, Klapeček fajnej prostě, který se být slavný očividně a asi si myslel, že this is the way. This is the way, tady máme evidentně fanouška Mandaloriana, takže tak jsem pravil, jdeme dál. prostě, prostě napsat mi vole. Mně to přišlo vtipné, protože je to kurva vtipné. si zvali nějaký random 13. kluka do podcastu, co nějaký peďák, proč bych to dělal? Takže jsem na tu zprávu na No, jako ale, nechci se ho tady zastávat, ale jako upřímně, jo, proč to dělal? To, že zareagoval tak, jak zareagoval, je to jeho chyba, je to prostě 20 letý kulíšek, který o životě moc neví, neví, jak řešit problémy a kdybych to popsal, jo, každý z nás se narodí bílej, jako uvnitř, s čistou duší, znáte to. A v životě se setkáváš s věcmi, co tě ovlivňují, co tě způsobují trošku ty šedé osobnosti, že jo? Trošku se tam přilejvá ty černý a Dokud se nedostaneš za takzvaný bod návratu, že tam ty černý je moc, tak vlastně vždycky, vždycky z té šedé zóny můžeš vystoupit lehce do té světlejší. A myslím si, že tady až Kubinka je tak na hranici té šedé zóny, ještě tam ty černý tolik není, jo. Máme tady pak tiskovku kleše, tam se samozřejmě černých objevilo dost, jako v duši. A, a popravdě jako to už fakt bylo jako, to už byl fakt problém, jo. To byl problém, tam už prostě je to tak. Jako Tadáš Kubinka má ještě možnost návratu, ještě se může zlepšit za mě. A hele, je to 20letý kluk, co si nic neuvědomuje, co prostě nemá ty zkušenosti A... Sam tam pak bude říkat další věci, na no to můžeme samozřejmě zareagovat, jdeme dál kluci, ať se nezdržujeme A Sibirán, Rady a všichni ti lidi Dívejte, až špatný člověk, on šikanuje kluka za to, že ho někdo šikanuje No, Rytěho <laughs> Kope, ale jako, přímě Ten kluk prostě to vložitě vybajtil, jako tam nevidím jediný důvod Jo, ono už upřímně, jako když chceš mluvit veřejně o tom, na podcastu, kde ukážeš obličej, si si z toho 113. kluka příklad, tak jako ti asi nějaký hejt, nebo prostě to, že na tebe Kubenka zareaguje negativně, je úplně úplně jako uzatku, jo. Jdeme dál. Jo, já jsem jenom řekl, že to je psycho a že je to prostě mazec ta zpráva, což je. Mm -hmm. A všichni ti lidi, co jsou prostě správní a morální a nejsou takový zlí, jako jsem já, tak mi napsali. No a co jako? A co jako? No tak no, se jako pozval, a co jako? A co jako, no tak si se tak se máte pozvat, třeba to by to mělo, třeba má pravdu, co by to fakt mělo víš, jako. No teď jo. Hele, ale teď to zveme z marketingového hlediska jo. On tady udělal boom, kontroverzní, boom, mluvilo se o tom, udělali se na to reakce, bum, bum, boom, boom, pecka, skvělý. No a podívejte se, ve finále i to odmítnutí byl skvělý marketingový plán, myslím si, že dokonce by on mohl Kláš pozvat, vole, aby jim tam dělal manažera, rozhodně místo, místo jako Jiry, ty vole by byl určitě lepší člověk Kuběnka. Vizuál mají podobný, takže, takže si myslím, že tu práci s mikrofonem by Kuběnka zvládal ještě, ještě, ještě daleko líp, jo. I, I tu práci s mikrofonem v backstage. <laughs> Sorry, Sergej Barakuda mi říkal, že to bylo dobrý. Proč si budu zvát náhodného 13. kluka do podcastu, prosím? Uh. A proč za to ještě budu vykl že jsem nějaký špatný člověk, protože se tomu vysměju? To není osmletý dítě, ten kluk očivně celkem kok, protože mi pak napsal díky za sdílení a jsou mám followers. To není no. žádný chudá, kterého šikánujou, a tady já ještě začal šikanovat taky. To je prostě malý co uh. se být famous vole. A já mu to neberu za zle, ale v kontroverzním se nebudeš. Tečka, chceš nějaký čas děti? Ne, já taky ne, super, to hotovo. Stará. Jako, hele, pozor, pozor na to, vole, Pre, chceš tady nějaký 13 letý dítě, ne, jak hned promil za Denču, jako ty vole, kdyby Denča řekla, ale já tady chci, 13 letý děti, prasky z mýho style kanálu, tenhle ten mikrofon jsem koupil já, ten jsem koupil já, ty tady děláš jenom jako křoví ty vole, a můžu se tady úplně jakoukoliv jinýho. Nicméně, jak říkám, hele, ten 13 kluk prostě zareagoval jako malý zmeteček, jako popravdě, hele. Nebudu se tady zastávat 13 kluka, který neznám, jo, je to smutný, ale prostě, OK, frajer chtěl mi o nějaký šikaně skrz svoji orientaci. Hezký, fajn, rostomilý, za chyby mohl vyprávět. Už to jsem neměl. Jo, vypínám to ten stream, posral jsem to, ale. <laughs> ale jako co, chtěl prostě si poromluvit, chtěl si udělat hezký ty ale chtěl se vypromovat u, u Kubenky, což už jasně vypovídá, že jsi vybral špatnýho člověka na promo jo, měl by si vybrat na promo někoho pozitivního, ne, takového jako jako nebudem říkat, že Kubinka je zatím čistý charakter. Jak říkám, ty šedí už je tam moc, už, už, to, už to začíná trošku černat a je, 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 třeba jako se včas postavit na nohy a jít do toho. Jdeme dál, kluci, ta ta reakce byla pak nabitá, tam jsou ještě věci, to se dozvíme, parády. Rada Middle Age mužů se sešla a řekli tak, jdeme ho zničit. Ale <laughs> jako kluci, kluci, já tady fakt cením, že jako týpek se úplně rozhodl, ty vole, je tam takový ten středověk, že jo, pán prstynu style. Jako přátelé, já jsem Sauron z Mordoru, spojuju se se Sarumanem, Tadeášem Kuběnkou, vytvoříme koalici proti, proti, Frodovi Pitlíkovi a Samovi a Legolasovi. Jak když teda nevím, nevím, kdo hraje ty vole, jako rady by měl být který. No Gimli nebyl tak tlustý, jakože no. Já nevím, jako ty vole, no ale napište když tak klidně do chatu, co si myslíte o tom, jak byste rozdělili uh, ty reakční kanály, co na to reagovali, uh, k postavám z pána prstenu, jo? uvidíme, uvidíme, co se tam dozvíme, klasicky. Hned tedy holenový, že ať mě pozve, vole, do čaje, tedy, že je to super, vole, nápad, že to bude mít views. No ale, ale jako pozor, tedy Blitzen, pokud by vím moc dobře, tak se zastávala za chvíl, když jsem tehdy řekl, že je gay. Zase jsem dostal hate, oprávněný, neřekl jsem to úplně nejlíp, že jo, ale prostě co jsem si měl myslet, jako 12 letý kluk, co miluje módu, co se rád natáčí, co se rád oblíká, co prostě rád dělat ty, ty věci, chudák se za 4 roky přizná, že je gay. nikdo se mi nikdy neomluvil za to, že jsem ho vyhejtoval, ty vole, jako... No jo, no, nebudu si tak hrát na oblížený, jo, ale prostě zkrátka mi to mrzí, jako, jo, ale rozhodně tady byl jsem si myslím, že by si 13 letýho kluka s uh, jinou jako sexualitou pozvala do podcastu a udělala by s tím rozhovor a, a by ho pozitivně a tak dále, a tak dále, jdeme dál že jsem ho namotal, aby byl gay. Ty vole, nelžete, nelžete tady do chatu, kluci, nelžete. Díky, aspoň nějaký followers navíc. Bro, actually jsem to myslel good for you, ale b to jak chceš, kabelka mohla být nová. Prostě 13 tady tady který prostě tak homolek, tady ti malý namyšlení co prostě si myslíš, že se že každý pade na prdel. já jsem mu řekl ne. A tak mi řekl, to bylo být dobré pro tebe prostě, ale jako díky za followers. Hele a teďka jako, fakt jako normálně a morálně, nastavení zrcadla prostě té dnešní doby, když ukazuješ, že to nejdůležitější v životě, ty vole moucha mi tady sedne, tady na kameru, Ale nejdůležitější když v životě ukážeš, co pro tebe je to, že prostě máš followery, že máš peníze, že máš lajky, veškerý morální hodnoty jdou prostě pryč, tak ty lidi prostě tě jiný, jinou energii nepošlou zpátky. Když bych vám tady nadával, že jste v četu banda idiotů, tak samozřejmě co si o mě budete myslet, že jsem idiot. Ale prostě myslím si, že už jsme tady všichni dostatečně vyzráli na to, aby jsme takovýhle nesmysly prostě neřešili. Jeli si to na pohodu, jako ve směs upřímně, hele, tady děláme reakce na něco, co mi je úplně u zadku. Jo, mě nějaký kubinka úplně u Jo, mimochodem teda nevím, ani ale docela mě pobavil. Jako, hele, ty on má ten afekt takovej vtipný. to se dozvíme dál, jo, klasicky, takže jdeme dál. Ta hniloba a... v černý master si sedne a udělá desetiminutový diktát, jak šikanou děti, jak jsem špatný člověk a pak tam ještě řekne, no jako my jsme se spolu nějak ale něco jako natočit. Ooooo, co to je za informaci? Tak to pozor, velmi křehké stavy na YouTubečku, no jo. Takže počkej, proč bych se já uh, z pozice Sibiřana, jakožto reakčního kanálu, který má asi 50 videí na Kuběnku, všechny vlastně o moralizování a o všem, už bych měl vůbec já tendenci se vidět s Kubinkou a něco s tím společného natáčet? Teď se teda nezmínilo, jestli je na YouTube nebo na nějakou speciální platformu. Ale jako, vole, jako, ale napište do četu, co si o tom myslíte klasicky. Ale jako tady až mě bloklého a úplně mě ignoruje. Tak si řekneme, kdo tady koho ignoruje, jo? Uf. Tak jdeme na to. Jelikož neč... zase nějaký strašně, který o mě mluvil klasicky, tak jsem vlastně v Kietu napsal, jsem poslal lasovkový diktát, že se teda můžeme vidět a že teda můžeme společně natočit a na nějakou debatu o tom. Bylo to 17. července. Takový lidka. A ty No, jako, my jsme měli něco natočit, ale jako teda, že z toho jako vycu. Uf. Co to meleš, ty chcípáku? Jako, ale, chcípáku. Ty máte se vzpomněl na mamara jak vypl toho v kluka na té ulici a řval na něj chcípáku. Jako, hele. Tohle ten konflikt mezi něma skončí jedinou, jedinou možností, buď se usmíří u kebabu, nebo se setkají v kleši na sedmičce, osmičce a, a nebo dají nějaký zápas v bahně, jo, s nějakým konečníkem, pardon, s konečníkem, s konečným řešením. Jinak tyhle teďka koukám, že jsem dal tomu pracovní název koneční kubinka, to není úplně asi vhodný, ale, jo, no, no, to chyby dělá každý, no, jdeme dál. A ti tvoji stupenci, kteří prostě reálně máš vybudovanou kariéru na to, že je na lidi, na které už se je prostě na denisovské lidi, lidi, je, na městské, na adelovské. Takže ty jdeš jenom do těch lidí, kde víš, že to bude mít úspěch. Takže už jakoby tu hate page mají, takže ty jenom jakoby jim dáš ten hlas těm lidem. Takže si, takže prostě si tam sedneš, uděláš, jo, ty nebiju, to je čuza, to je a ti lidi budaj. dát. Ale, Kubinka je afektovaný trouba, berme to tak. Ale. Víceméně každý člověk občas zazáří a řekne něco dobrýho. A tady úplně musím jako říct, popravdě, že jako, hele, Sibyřan, Rady a já nevím, ještě Duklok a ta ještě ty kulíšci, jako bereme, že Kubinka je slabší, minimálně fyzicky. Vy jste se na ně sletili jak mouchy, kritizujete ho za šikanu, ale co se mi děláte? Jakože, hele, to, že zloděj okrade zloděje ani se neděje, je v pořádku, ale jako, Nemůžeme tady prostě mít nějaký právo, nebo říkat šarý a to je docela jako přehnaný, ale nemůžeme tady mít právo hle zub za zub, oko za oko, protože to by nedopadlo dobře. Jako kluci, vy tady chcete bojovat proti někomu, že někoho šikanuje tím, že ho šikanujete. Jako docela bych se zamyslel nad tím, jakým způsobem vytváříte hodnoty a příklad pro ostatní diváky. Ale tady prostě jasný point, jako upřímně, Tohle to já třeba nemám fakt rád, že prostě se vezme komunita lidí, vezme se někdo, kdo je obecně nesnášený a proti němu se cíleně zautočí, protože víte, že vám to nedá ten negativní backup zpátky, rozumíte? Když bych třeba já tady chtěl rozebírat a jet to úplně politicky, tak vezmu ty samice témata, co berou kluci a vyhejtuju ty lidi úplně stejně, nebo prostě řeknu negativní názor o nich, objektivně, blá, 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 ty nesmysly. Ale... Já to nechci dělat, já bych rád prostě řekl negativně věci tak nějak objektivně. Ovšem, jo, řekl pozitiva i o lidech, co nemám rád, protože si myslím, že to je aspoň ukázka nějaký mentální vyspělosti z mé strany, protože mě jako ty lidi jsou fakt burst a myslím si, že je úplně v pohodě, úplně jako moucha, mě tady fakt sere kluci, nebudu, nebudu říkat nic, pošlete do a ona zmizí, jo, jdeme dál. a jelikož jako možná že tohle je pro tebe tak konformní záležitost, sedět doma mlít hovna, hmm. tak nikam já nepůjdeš, ale což respektu, okej, okay, mě vidět, OK, ale pak, že pílem že jsme se měli vidět a že to jako nedopadlo, protože já jsem z toho nějak vycoval. Ty vole, ne asi vole. Jako ty vole, Kubinka se s tebou chce vidět, chce s tebou proskoumat nějaký záležitosti a ty nechceš, no. A jinak jako, hele, točení v pokojičku si myslím, že je docela ve stylu. Jako za mě reakce jako dnešní content je jedna z nejnáročnějších věcí, protože jako upřímně, když jdeš ven do nákupáku, si koupit boty, uděláš si z toho vlog, tak na takovým videu nemáš co posrat. Ale pokud jdeš reakci, kde tě sleduje x set lidí live a já nevím, vše možných tisíc lidí prostě offline a tak dále, tak si jako hodně rychle musíš dávat pozor na slovíčko, aby se nespůsobily nějaký problémy se vším možným a tak dále a tak dále. Jdeme dál. Počkej, takže podle několik videí, takže ty si posedl jakože Verčo, ta díku podle tvojí rovnice tady, že já jsem tebou posedl, ta díku, Tadíku, Tadíku, <laughs> hele jako díku pozor na to, jako tam hele, za mě kluci, teď jsem to odhalil, je, je, to jasný. Pokud na ten poměr 23 stupňů, je mi horko, já se tady svleču, jo, nebude to doufám vadit. Ale za mě, když vám to řeknu úplně přátelsky a jasně, za mě v tom je něco víc, je v tom nějaký lehce, lehce erotický vztah, znáte to. A to není jen tak, jako aby se takhle říkali tadíku a ten mu říkal myšáčku a tak dále a tak dále. Jako upřímně, Víte, jak se to říká, co se škálívá, to se rádom mývá, že jo? A ty kluci prostě tím zájemným takzvaným hejtováním, což samozřejmě nemáme rádi, tak tím zájemným hejtováním se prostě jako ukazujou, že si to spolu rádi rozdaj v ringu, doma, všechny možné věci, klasicky, jdeme dál. Ale opravdu fakt by bylo horko, jo. Že ho, když někdo chce disovat, jakože normální jo, jo, vy jste úplně normální lidi, normální lidi chodí pod každé video a když je to sekundu out, tak píšou TY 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 No jo, hele, tohle to jsou další důkazy na takzvaná voda na mlejn, jo, kluci. Hele. <laughs> Jak jsem zmiňoval v předchozích vysíláních, že jestli Byřan lehce afektovaný, jo, pamatuje si, ty z toho znáte to, tak O, teď jsem na ně koukal dneska ráno zrovna, ale hodil video na relativně zajímavý téma, nebylo to téma Kuběnka a už se uklidnil. Takže ty vole nemusíte mít 100 000 views, abyste lidi nějakým způsobem ovlivnili. A za mě, tím, jak si Běžan často sleduje Kuběnku, vlastně každý jeho krok, tak jako dost možná, dost možná od něj tu afektovanost jako okoukal. Nicméně jako u, ty, u toho Kuběnky ta afektovanost je alespoň jako vtipná, jo. Takže tak, jdeme dál. Pojď a tam až nějaký hlášky. Já nevím, proč to tak edituje. Asi ah. protože prostě vole. Proč to tak není? Já neříkám, že vole, nemám nějaký s stránky, asi jak každý Nyní, no není prostě buď dobrý nebo zlej. Ale on furt ze mě dělá nějakýho špat. On to tam řekl. Já mám ukážu, proč on je špatný vzor pro děti. Já nejsem vzor pro děti! Já nedělám to za Mám to opakovat stokrát! Přijdu tě, jak vycházím z kouřené školky, do p***y! <laughs> jako hele, ve stylu, ve stylu přátelé o, Teďka ale se sedneme, objektivně to zhodnotíme Přátelé, jako Má pravdu Kuběnka má pravdu, že prostě není vzor pro děti Nechoďte se na mě děti dívat, neberte si ze mě příklad Bohužel ale, o, a tady už za to prostě mluví věk toho Kuběnky Je mu teprve 20, nemá tu praxi, nemá ty zkušenosti A... To je jako, hele, dám, teďka vám dám příklad úplně z vesmíru, je vám 18, uděláte si čerstvý řidičák, sednete do káry a jezdíte 70-80 po vesnici. A je vám to úplně uzatku. Jezdíte jak hovado, děti, neděti, zatáčka, nezatáčka, přednosti, nepřednosti, že jo? No jo, a teď vám je 30 let, máte vlastní děti a teď si říkáte, ježiši, to jsem v 18 byl kreten, to jsem měl obrovský štěstí, že se nic nepokazilo, že jsem nikoho nesrazil, protože máte to uvědomění, že tamhle ze zatáčky mohlo vyběhnout malý dítě. A to samé je Kubenka. Kubenka je prostě malý trouba, který ještě nemá tu praxi v životě, nemá ty zkušenosti. To, že na něj budou kluci točit reakce, tak mu třeba ty zkušenosti dá, že jo? dá mu to nějaký pocit uvědomění, dá mu to nějaký zrcadlo reality. A jo, aktuálně jsou mu prostě jeho diváci nižšího věku úplně uzatku, není to jejich vzor. Ale s časem, jak člověk prostě roste, jak se vyvíjí, tak si uvědomuje, že když se prezentuje veřejně na internetu, tak ten přístup k němu má každý, že jo. A začne se tohle toho utvářet jako prostě lepší člověk nějakým způsobem, snaží se prostě prezentovat tak, aby se sám za sebe nestyděl, protože upřímně jako můžete mít všechno úplně u jako jsem měl před pěti, šesti lety já, ale když bych se teďka podíval a udělal reakce na nějaký své starý video, tak bych se za sebe styděl. Jako fakt bych ty si říkal, bráško, ježiš, ty seš kretén, ty seš koko. A tady na tohle se bodu si myslím, že se potřebuje Kubinka dostat. Potřebuje dospět do určitého do určitýho věku, dozrát některých věcech, aby si řekl, hele, takhle jsem to dělal na není to dlouhodobě udržitelný, ten, protože jako upřímně hype přijde, hype zmizí, úplně jednoduše. Jak jsme se bavili tady, prostě Kubinka může za chviličku umřít hlady, jak mi prostě jako Denisa vyhodí, nebo mu prostě sní zásoby, jo, vyberte si, když budou na pustém ostrově. Hele, kdyby byl na pustém ostrově Kubinka s Denisou, kdo si myslíte, že by se vrátil živej po měsíci? Za mě jednoznačně, jednoznačně ten jo. <laughs> Ta, pardon. Tak, jdeme dál, ještě dojem zbytek reakce a uvidíme, co z něj vypadne. Snad to bude dobrý. No, takže konec konců. Klub byl v pohodě, nebyl jsem traumatizovaný, na samé díky za followers a ty z toho udělával, ale se video, jak jsem špatný člověk. Klasický vole. Klasický prostě tam si hovle, hovno z a prostě z toho udělá nějaký vole příběh, jak já jsem špatný člověk. Vidíte, vidíte, přátelé, ale tohle to by byl závěr celého videa, mám tady připravený dvojka s tým Klauda. Takže, jak to zhodnotit? Všechno dobře dopadlo. 13 klub kluk dostal svůj followers, nedostal svůj prostor v podcastu, je to, je to pruser, ale jako ve sně se nic nestalo, že jo, prostě ten kluk to asi udělal cíleně, jak říkal, viděl to v Kuběnkovi, že prostě kontroverze letí, byl je nakonec rád za tu odpověď, nebo to byla obrana za tu odpověď, nevím, proč to tady vůbec řeším, jako přímě to téma, jak pro dementy, jako fakt ostuda, že něco takového mám vůbec na svém streamu, ale znáte to, pšenka nekvete a teď bych tady přešel jen tak jako zkráceně, protože máme tady další téma, jo, máme tady další téma, je to Checkout versus Fitness, a já bych tady dal tak jako otázku do četu, kluci. Jak pocitujete zdražování potravin? Jako, hele, teďka fakt, od války na Ukrajině ceny prostě vzrostly. Za mě, co jsem tak počítal, základní potraviny o 30%. Takový ty sračky sladký a promyslové zpracovaný, co si kupuje starý fotr, tak ty šly o 50% nahoru. A jak tím způsobem to zvládáte, jak to vnímáte? Koukáte se víc na akce, kupujete od nejlevnějšího na Alze, nebo vám je to úplně jedno a prostě si najdete si úplně tu pohodičku a tak nějak ty měsíce dáváte klasicky? Jako ale kubenka a zdražování potravin je úplně na pohodičku. Nicméně já jsem tady zapomněl zmínit a to je velice důležité, velice důležité, přátelé. Uh, běžte na můj TikTok. <laughs> Ty vole, úplně se mi rozjel TikTok na náhodu, ne? Názal jsem tam nějaký shortsy, Mám tam víc views, než na YouTube, je to jak divoká zahrada. To prostředí je mi teda fakt nesympatický, je to úplně takový divný, jo. Jste v pohodě, jo, za cenu navíc. Klasicky. Jo, v Lidlu kuřecí za 110, kámo, kupoval jsem, kupoval jsem 10 kg uh, kuřecího z Lidlu. Já osobně mám Lidl rád, mám rád Lidl a Penny, protože tam mají, uh, v tom, na ty obyčejné základní potraviny mají nejvyšší kvalitu. Mě třeba vodí chutají nejvíc tvarohy, mléčné výrobky a i pečivo mají fakt jako dobrý. A poznáte kvalitní maso uh, kuřecího tak, že ho prostě dáte vole do mrazáku a jak ho vytáhnete a rozmrazí se vám, tak máte tam minimum vody. Tak poznáš kvalitní kuřecí maso. A z jídlu a z Penny se mi ještě nestalo, že bych tam měl nějaký extra enormní množství vody. Což se dá mluvit o jiných konkurenčních obchodákách, jo. Takže klasicky, ale kuřecí prsa za 110, ty vole, koupíš jich 10 a seš úplně ve stylu. No jo, já vím, že peny je trošku blbý, protože to sponzoroval Michal David, ale neuděláte s tím nic, no. Pivo za 25, teď za 40, jo. Tak jo, no koukáš na slavy, když peníze nejsou problém. Přesně tak. Hele, jako, jak se říká, jo, já třeba fakt žeru dva rohy denně a když je koupím o 7 korun levnějc, tak je to 15 korun denně a když vlastně za ten měsíc to je 30 dnů, tak bumbác, ty vole, seš na 5 kg. A jako 5 kilo za to už můžeš koupit um, 2 gramy, jo. <laughs> Samozřejmě jsem myslel trenbolonu nebo nějaký podobný zdravý, prospěšný látky. Přátelé, myslím si, že pocitování, zdražování. Hele, Pilos je fakt dobrý, pilos a potom. Uh, jak je ten odpeny? Bony, Pilos a Bony, ty vole, úplně na pohodičku. Na pohodičku. Každopádně díky za super chat podporu, pohodička a uh, jak říkám, všechny důležité odkazy v podpisku. A myslím si, že můžeme přejít na checkout versus fitness. Dokonce jsem se na to i pohodově oblíkl. Hele, jak vidíte, opálení už mizí, jo, už jsem trošku trošku světlej, jo, ale ta je taky zase dobře, jak jsme se tady bavili o té černé barvě, jo. Hele, já jsem to měl taky, v roce 2016 jsem to měl hodně na hraně, už tam jako maličko byl ten bod návratu pryč, ale koupil jsem dvě balení Primalexu a v podstatě jsem si zachránil a spasil duši. Takže jdeme na našeho oblíbeného, teda pro vás oblíbeného Čeklauda, sám nevím, jak to, že je Čeklaud tak velký, jo, nemyslím veškově ani jako mohutností, ale Nevím, jako, co, co, ten kluk udělal tak dobrýho, že se stal úspěšným. Jako, hele, fakt sorry. Já si myslím, že když byl v autučku a prodával telefony a tarify, tak na tom mohl být jako maličko líp, no, jdeme dál. 20 a let svého života jsem se stravoval a žil jako běžný průměrný Čech. Podle toho to tak vypadalo. Potom jsem začal cvičit. První tři, čtyři roky jsem uh, si nedal. Nevím, to je průměrný Čech, ty vole. Raško, průměrný Čech si myslím, že jsi jako docela ty. Takový, takový ten důchodcovský styl. Pleška, brejličky, dodat hůlku, manžestráky, vestičku, flanelovou košilku a máme průměrného Čecha jak víno, jo. Jinak ta reakce, fakt říkám, je to starší věc, já vím, že vás to nemusí bavit kluci, ale neudělám, neudělám s tím nic, jdeme dál. Jsi tady poprvý, vole, jízne. Proč asi do prdele vznikla celá ta Čekyho cesta? Protože mám f***i tělo, vole. Samozřejmě, že jsem začal právě na základě toho žrát a cvičit. Vždyť jsem doslova akorát, doslova jsem si dva měsíce akorát učil jíst, vole. <laughs> Bracho, jestli jsi se dva měsíce učil jíst, tak jsi to jsi musel být někde jako porozený ty vole přímo do vzkumavky. Protože já, když jsem se narodil, to si pamatuju moc dobře, <laughs> tak jsem se nasál na cecek hned, hned, hned ty vole, jakmile jsem vyskočil, otřeli mě od krve, tak hned jsem se přisál, jo, a nebo počkej, možná měl auto nehodu, proto, proto se dva měsíce učil jíst. Ale každopádně, hele, teďka objektivně, já jsem rád, že prostě frajer zjistil, že má špatný zdravotní stav a že začal cvičit a začal se sebou něco dělat. To si myslím, že je určitě plus. Řešili jsme to tady na začátku streamu, že být nějakým způsobem fyzicky podprůměrný, respektive neschopný ani zachránit svoje děcko, co tě skočí do silnice, je určitě průser, jo, když kolem jede pstruh, vole 130 ve vesnici, znáte to, jak tady, jak tady na vozejku, teda na dálnici, pardon. Ty tady máš prosím tě vážně půl roku follow, jinak mi napsal, že na cvičení nemám. Kámo, já jsem doslova udělal větší progres za půl roku, než ty si udělal za celý život, vole. Táhni do prdele kri, pladí do fitka a pošle mi fotku. Jo, ale teď jsme se o tom bavili nedávno. Jak se budu chovat jak vám, tak se budete chovat vy ke mně. Já jsem tady na vás docela slušný a budu slušnej, Nemám jako potřebu tady záraz vlastní komunitou, která je pro mě extrémně důležitá, která mi rozvíjí veškerý můj potenciál, jak říká Jarda Kotlárovic. Ale Fred tam nadává na svého fra... Borca, kuče tam mouchata, je svině. Ale Fred tam nadává na svého fanouška. Vůbec ty vole, jako si neuvědomuje, že ani neví, kdo to je. A říká mu, pošli fotku světka a tohle, což ten borec vypadá mnohem líp. Co když vypadá jako větší střelec, co když zvedá víc, co když je sportovně zdatnější. Jako ty vole, já ty lidi nechápu, proč... Jako hele, ale tohle, si říkám jako toxicita toho, toho YouTube, jako a to, že nezvládáte popularitu. No, to je jasný důkaz toho, že nezvládáte popularitu a svůj takzvaný lehký god komplex, jak by řekla Sugar Danny anglicky. Takže tak. Každopádně já jsem rád, že anketu vyhrál kapitán Checkload, zrovna je to takový tematický, takže ukončíme hlasování a jdeme klasicky dál. Někam on roste jak mě akorát přestává fungovat. Jakoby já přestávám mít... <laughs> jako brácho. <laughs> a jo, ale samozřejmě začít, začít, jako v 35 vole cvičit, to je, to je úplně pruser. Jako začít v 35 cvičit je nejhorší možný věk skoro, kdy můžeš začít. To už všechno to odchází, no to je špatný. Ale furt lepší začít někdy, než, než vůbec, jo, klasicky. Strie nemám z tohohle, z toho zhubnutí, ty mám z toho zabírání kluci. Ten byl 16 a teď Jo? Doslova cvičím rok a fakt se akorát tady objevují lidi, kteří prostě jsou úplný kreténi. Do, tyhle ty lidi, kteří doslova tě chtějí vidět, aby si failnul, mě úplně nejvíc serou. Ale přátelé, tady ty lidi jsou nejdůležitější. Lidi, co vás chtějí vidět neuspět, lidi, co se vám smějí, lidi, co vás ponižují, vás vytvářejí v tom, dávají vám ten hnací motor, tu motivaci, jim ukázat, hele, takhle teda ne. Jo, když někdo napíše prostě, ať jdeš do hajzlu, ať prostě mizíš pryč, ať, to, ať jakoby to, co děláš, ať ti to selže, ať ti zapálí kanál, ať tě zabanujou, nebo všechno možný, tak taky se můžeš jenom smát a prostě jim ukázat ten opak, že hele, já jsem se vrátil, všechno funguje a nikomu to svým způsobem nevadí, takže jdeme dál. Hele, se mi tady v chatu, nebo tady udělám vole, krátký proces a ukončím vysílání, jo? takže opatrně, opatrně. Nemyslím si, že by většina Čechů teda, když už jako snídala nějakou sladkou snídaní, když že žereš akorát tu sladkou, jestli mě chápete. Hele, já rozhodně jsem dával sladký snídaně, čistě sladký snídaně. Nedovedu si představit, že si koupím tři donáty, sladký energiťák, malou tribitku nebo nějakou jinou čokoládu a pak se zaplácám šunkou. Jako, když už prostě sacharidy, tak se vším všude čistý sachry, nebudu tam muset do toho prcat nějakou bílkovinu. OK, mohl bych to jak v 15 letech zapít kakaem, teplým kakaem, ale to si myslím, že je docela jako, ah, nic moc no, nic moc. Jdeme dál jestli někdo snídá donaty, tak to bývá pár lidí v Čechách, kteří se je dají ty vole někde v práci s kafem. Studenti? Děti ve škole? Pff, vy ve škole žerete donaty, tak jste úplní čuráci ty vole. Můžeme tyhle ty děti začít mlátit? Může, můžete je čitě začít mlátit tyhle ty lidi? Mm. Přátelé, paragraf uh, vybízení k násilí, jo. Uh, ale abych tady dal kontext, jo. On se za to vyjádření omluvil, jo. Takže víceméně tady reagujeme čistě jenom pro srandu, neberte to vážně, jedeme si tady pohodu. Ale já třeba donáty snídala a podívejte se, jak vypadám. Úplně, úplně zdravý, mentálně připravený. Jedeme dál. Jest, jestli, toto to někdo opravdu jakoby regulárně osnídá, tak to je konečně správný důvod k šikaně. <laughs> Ty vole. Před chvilku jsme tady měli kuběnku, mluvili jsme, mluvili jsme tady o šikaně, jo, jak je to špatný. <laughs> a teď tady máte názor idiot reakčního youtubera, který zareagoval vlastně jakoby to. Ale asi to je, hele, je to čtyři měsíce zpátky, za tu dobu v 35 letech dospěl, jo? Jedeme dál. Se zkus sežrat, já nevím, tři, tři a půl tisíce kalorií denně, když se nehejbeš. To... <těk> tři a půl tisíce, přátelé, víte co je tři a půl tisíce kalorií? To je dvakrát velká milka, 30 gramová. To vám tady zežeru na dvouděnovém streamu, takhle si loknu jednu koli, samozřejmě bez cukru, ale lokneš si, si takhle. Prdele, jsem se polil. Lekneš se takhle koli a máš třeba půl tisíce. Jako třeba půl tisíce, když to bereš z absolutně nejhorších zdrojů, není vůbec nic. Jo, udělat třeba půl tisíce kalorií na bílý mase a já nevím, rýži, bramborách a zelení tak to už teda jako střelec, jo. To už jako nějakým způsobem obtížný je. Ale udělat to, jasný víčka na coca cola je největší zlo. Napište do chatu, jestli to máte taky rádi. Hele, typicky tak jako hodinu, hodinu a půl denně, čtyřikrát týdně a dost záleží, co zrovna dělám, no. Je to takový Tady. jako dost, dost, variabilní. Dneska jsem třeba chtěl jít full body, a jsem se vrátil zvolení, nakonec jsem dneska hodinu a půl jel ty vole akorát ruce. Hmm. Tak to jsi v podstatě necvičil, jo, když jdeš jako do fitka na hodinu a půl dát ruce. Místo toho, když máš plánu full body, tak to je, to je nevím, no. Tak když jsem se rozhodl, že uděláš, vole, nevím, třeba řízky usmažíš, jo, na troj obalu. Vzal by si smouku, vajíčka, rozmíchal to, smíchal to, osmažil to a nedal tam maso. Jo, jako prako čtyřikrát týdně ty vole, ne, si nechodíš moc ty vole, zase víš co. Nebo respektive je to jako pruser, no, za mě. Jdeme dál, jako. Ale jen tak jako napište do chatu, baví vás to, ta reakce na pohodičku, nebo si myslíte, že to je to nejdůležitější téma, který jsem mohl vybrat. Jdeme dál. Vymakaný ruce, jak píče, a budu mít prostě kuřecí nohy, ty vole. Pff, bracho, buď v klidu, hele, ty nebudeš mít ani jedno, jakoby, s tím, tím přístupem a chováním k lidem a nějakým způsobem neuvědomování si nějakých základních pointů a věcí a toho, co dělat. Buď v pohodě, ty vymakaný ruce mít nebudeš, nebudeš na tom ani tak dobře, abys měl alespoň ty kuřecí nohy, jo. Znáte to, znáte to, jdeme, jdeme dál, klasicky nebudu ajzl, že jo. Ty chceš dělat tohle stop. Dá, dá To dát co nejvíc, přece mi tady bylo to mačka, ale on má malý, jak to, to, to mačkal, máli, vědět, no? <laughs> Ale to je typický gym bro, ty to zejtoval techniku, zajitoval mu svaly, zajitoval mu všechno. Taky lidi jsou dobrý ve vašem okolí, jo. Jinak to ten kluk udělá trenéra, no, jako upřímně sám by trenéra potřeboval, jo, nechci to machrovat, ale. No a já tady třeba jako cvičení nemám tak extra moc vědomostí, o tom si můžeme pobavit ještě po tomhle z tý, po té reakci, jo, jdeme dál. Jinak je to takový sestřih zkrátky z tréninku, mám to rád, mám to rád. Pum, Pomalu, pomalu. Tak. Tak, tak není házená. Já ti pomalu do hlavně. Tak, hezky. Zapři se ty nohy. Nohá, ty tak, oď. Ještě dvě minimum, máš no, pojď, pojď. Tak, ah, ještě pojď. <těk> Raško s Jakubem Angelem on začínal by první trénink. tady bych to zhodnotil, jo. Trénoval, vlastně říkal, že trénoval rok. Je to 4 měsíce starý video, takže 6-7 měsíců tréninku. Jako je vidět, že tam ta technika těch základních cviků je nedostatečná, chybí tam za mě, tam chybí stabilizace. Doporučuju všem začátečníkům, už te uchop ty vole, trošku se vám pak pomůže líp tím, že to budete spouštět na hrudník dolů, tak se vám pomůže ta texika, technika zafixovat ty ramena a takhle. Jako za mě, ale pokud jsi 6 měsíců a máš takovou techniku benche, neřeším váhu, vůbec váha není důležitá, tak těch 6 měsíců si dělal něco špatně, jako, anebo měl špatný vedení, nezjistil si o tom informace, jo. To říkám čistě jako z mého pohledu, Jestli to někomu přišlo v pohodě, OK, na první trénink možná, ale jako jinak slabota. Jako takhle chodí ty vole kluci, co třeba za mnou přijdou vole a já jim techniku, tak takhle nějakým způsobem to provádějí, když jsou FEFICP poprvý. Jo. Čím se koho neponěžujju, jasně, já nebudu ponižovat někoho, kdo začal cvičit, naopak, jsem rád, že začal cvičit, ale mělo by to prostě ty informace čerpat a správně, správně s nimi pracovat. No. Jak vám to říkám furt, jo, informace zpracovávejte, využijte selský rozum ve všem. A to je jediná cesta toho, jak se posunout. No. Tak, pojď Tak ještě jedno. Pojď na Já ti to, teďka to, teďka do... Ustínky, to Jako, 200 gramů jim Týba, to jsu... Klasický gym bro, 200 gramů pomoci, ale bench press se sparingem je nečí zlo, ty vole, nechte se, musíte se nechat popravit čínkou, prostě jakmile bench press nepodobá se gilotině, je to špatně provedený bench press za mě, ale jinak hele, co se týká progresu, v 35 letech, pokud si někdy nesportoval, pokud nemáš fakt jako špičkovou stravu nebo aspoň hodně kvalitní, netrénuješ tvrdě, nemáš proto genetický potenciál a většinu tréninku se zvyložně napravoval pohybový vzorce, který si jako 35 letým sezením u počítače kazil, tak nemůžeš mít, nemůžeš mít prostě progres, aby to byl nějak extra viditelný. Ano, pokud se vyfotíš na začátku a vyfotíš se za těch 6-7 měsíců, nějaký malý progres tam je, ale většinou tady tyhle ty kluci, když se nějakým způsobem opravujou potom, jak se zničili svým, svým běžným prostě životem a hozením prostě a se u počítače a tak dále, tak oni ten progres neudělají, pokud nemají nějaký výraznou nabíračku nebo nějaký výrazný kat. Jo, jakmile prostě nejdeš do diety nebo do objemu, tak se na tebe lidi dívají a ty 3-4 roky prostě vypadáš stejně. Sám moc dobře vím, díky covidu, ty vole, jak jsem vypadal, jakoby já jsem se držel furt nějaký vyšší váze, furt jsem prostě tři měsíce necvičil, vrátil jsem se do fitka, zatáhl jsem 230 na prvním tréninku, vole, na, za 14 jsem zatáhl 250, řekl jsem vždycky 200, že jo, úplně na pohodu, zabenčoval jsem 135, druhý trénink jsem dával 140 a vypadal jsem furt stejně. A dokud prostě nejdeš výrazně do diety, tak tam ten rozdíl není. Jo, moucha tady lítá, no, hele, za to může to, za to může větrání, no, takže příště pojedu bez kyslíku, budu unavený, ale budeme to tady mít bez much. Dojedeme tu reakci, uvidíme, co tam ještě bude a potovko. To kapitán Amerika. <laughs> jo, kapitán Amerika vyhrál tady toto anketu. Takže to by byl check-out. jak říkám zpátky ke kontextu, Check-out se za to své napadání skrz ty donáty a mlácení četu se omluvil, což si myslím, že je v pořádku, já jsem sám za to osobně rád. To téma bylo velice zajímavé, takové progresivní. Co se týká cvičení, kluci, ty vědomosti, vědomosti cvičení jsou prostě nějakým způsobem opravdu jako důležitý, jako ve všem, co děláte. Já osobně jsem na úrovni základky, jak mentálně, tak i skrz cvičení. Mám prostě nějaké vědomosti, jsem schopný lidi naučit číst, psát, počítat, nějaké základy fyziky, nějaké základy chemie, chemických procesů v těle. Ale na to, abych jim byl schopný naplánovat plán, kde se budou pět let dlouhodobě silově zlepšovat nebo progresovat ve svalech, na to už potřebuješ střední školu a nějaký vysokoškolské znalosti a to samý osypce, jo. Takže prostě uh, třeba cvičení je všechno o tom, že se furt vzděláváš a vzděláváš se neustále celý život, jako v každé činnosti, kterou si vybereš. Jo? Takže třeba u něj byl strašný problém, že poučuje lidi a myslím si, že minimálně, když už chceš někoho poučovat, tak buď to musíš vypadat, nebo za sebou musíš mít klienty, který vypadají, nebo ty výkony za tebe předvádějí. Jo, jako upřímně takhle se třeba vybírá dobrý trenér. Vybereš si trenéra, který má výsledky, nevybereš si trenéra nějakého Lojzu Svitka, který tam jednou jsem tam udělal soutěž, volem a s tím, že 30 let je vyžraný a prostě cvičí. Jo, jako takhle, takhle bych to zhodnotil. Takže myslím si, že máme druhý téma z krku. vole, jedeme jak draci, 44 minut streamu a dvě hlavní témata už máme za sebou. Máme checkout a fitness, máme tady uh, pak další jakoby, společenský téma, respektive takový jako překlenovací do pohody, aby jsme to uklidnili, než přijdeme na závěr, na závěr dnešního večera a to je reakce na tiskovou Clash Stars. Takže společenský téma, který jsem si tady vybral, uh, zapojte se v chatu samozřejmě, je to Hraní her a kde je hranice mezi odreagováním versus problém? Přátelé, já osobně jsem v zimě, v zimě jsem hrál hry a když jsem hrál vždycky přes 5-6 hodin, tak jsem si připadal jako absolutní degenerát. Normálně jsem od té hry prostě odešel a cítil jsem, že jsem takový hloupější, úplně zpomalený o ničem. Takže za mě osobně si myslím, že ideální téma, ideální téma je tak dvě hodinky na tu odreagovačku po práci, ale jakmile už to přepaluješ, tak si myslím, že už tam nastává problém. Takže klasicky, co si o tom myslíte do četu napište, a já třeba jako beru, že hry jsou nějakým způsobem dobrá věc, co se týká rozvíjení nějakých kognitivních schopností, nějaká uvažovací věc, kreativita a tak dále. Nebo když hrajete vyloženě hry jako šachy, tak to se z vás stane úplný střelec, ty vole. Začne vám ta mozková kapacita pracovat, ta hlava pracuje rychle a myslím si, že třeba hraní šachu je jedna z nejlepších věcí, které můžete ve svým volném čase dělat, jo, určitě. Nemáte tolik času na hry, jo. Jaký je tvůj názor na ostatní reakční kanály? Bracho, Názor na ostatní reakční kanály, sleduj všechny ty streamy, vždycky tady nějakou svoji větičku, nějaký svůj poznatek jako dám. Takže, takže sleduj streamy, sleduj veškerý další vysílání a tak dále, jo. Takže tak. Hele, já si myslím, že to nemusíme zdržovat. Já mám to dneska odsejpá, což se až sám divím. Mám tady ještě dotazy z minulého streamu. OnlyFans se Sugar za 10 míčů. Nevím, no. Já fotbal nehraju. Takže si můžeme pustit třetí a nejdůležitější téma a pozor, extrémně morální téma a to je Clash Tiskovka, jo, jako přátelé. Byly tam vtipný momenty, Snakes tam zase, vole, se plazil po zemi, dělal tam nějaký kobry. Kobra tam taky dělal nějakou kobru. Jo, bylo, tam, bylo to tam fakt pěkný, ale zazněly tam opravdu jako morální hodnoty, věci, které jsou prostě pro mě zajímavé. Mimochodem pozor, z jedné mouchy už tady mám dvě, jo, klasicky, takže Měl jsem si říct spray a normálně nakouřit. Já tady mám jenom ozdušňovač, tím asi nesejmu, no. Takže tak. Jdeme na tu třetí tiskovku, připravte se a pojedeme bomby, klasicky. Protože jste v mojí práci, chápeš? Ale jako já za ten kurz nějak nemůžu, jako já jsem ho ne nepsal. Můžeš, protože kámo si nezdílal nic ze svých tréninků, nepropagoval si nic. Vy to to, banda si myslí, že netrenuješ, banda si myslí, že nic neumíš a ve finále já trénuju na kluka, který mě vyzval a vypadá to ty vole, že jdu s nějakým vole žíželákem. nebo. Ale než moc, než dobře tím, ví, ne? moc dobře víš, že trénuju, moc dobře víš, že trénuju. Já to ukázat lidem, ten kurz je tragedie, chápeš? Ten kurz je tragedie. Kluci! Co ty v vášně, když jdete Premlins, ty nikoho nezajímáte, ty vole. Tamhle Lojza, co si koupil za pětistovku lístek, tak si půjde pro párek. Honza, ty vole, druhý, ten si půjde pro pivko. si ten se bude ještě oblíkat, ty vole, někde úplně v šatě, ten ještě není ani na stage. A on řeší, ale že se kvůli němu nejde, nejde, premli, nejde jako nějaký prodej lístku, no. Jako, hele, tohle to byla jediná, jediná věc z té první etapy, co jsem vybral, protože se tam jako vůbec, vůbec nic extra nedělo, jo. Tam akorát ho tam zdisoval za to, že fraje vole zvedá čínky místo toho, aby trénoval na kickbox, jo. Jdeme dál. A tím je Peter Kobra Kučka. jsem si, jsem si dovolil z vlastní zahrádky tam dát jako nástupovku. Jo? Jako jestli kobra nebude nastupovat na pískání indického beduína, tak jednoznačně, jednoznačně je promarněná příležitost. Jo? Ale kobra ty vole, čistá fantazia, no, jdeme dál. Řekněme řekni mu něco. Ale jak to má, máte vy dva vyhrucený, to vůbec jako jsem nechápal. Jako, byla to akce, akce vyvolává reakci, dali jsme to tam všichni. A uděláme bordela vlastně se ještě za chvilku teďka taky, no. Protože mi začíná těžce srát s těmi ružičkami a s těma na mě. Vůbec beru si to osobně, takže bude fasovat v kleci. <laughs> <laughs> jako, ze Snake se vždycky, když něco vypadne, tak to jsou moudrá. Jako upřímně, já jsem ten záznam stříhal a ze Snakesových momentů jsem mě nevynechal ani vteřinu. Ten kluk prostě má něco v sobě, no. Doslova, doslova. Minimálně na Before the Clash já co v sobě určitě málo měl. Jinak jste si to frajera v levý, tý, teda v té růžový čepický, je? Za mě to je krasinský. Za mě je to Nemáš trenéra, jsem slyšel. Cože? Chyba, nemáš trenéra. Tohle to mi připomíná nějakou filmovou hlášku. Pejí. Nemáš trenéra nemůžeš vyhrát, vole. Ale roky taky neměl pořádný sparingy a vyhrál čtyřku zápas, takže jako trenéra nepotřebuješ na Clash of the Stars. Tam ti stačí se dostavit fyzicky zdravý, mentálně zdravý a můžeš vyhrávat veškerý zápasy. Jmenoval bych tady příklady, kdy prostě boci netrenovali a jsou přes protože byli mentálně zdraví, jo. Takže tak. Tak ty jsi zmiňoval hodně věcí, taky, že máš škára na hlavě, ty debile byly a ještě bych se rád vyjádřil k Before the Clash milým, a trošku konfrontoval pana Huha, jak on někoho může nazvat postiženým, když je to úplně největší dement, který jsem kdy potkal. Vole, prášku, máš po 30 kg míň, ty vole, radši drž hubu, vole, nebo, nebo tě klasicky převálcuje tam, klasicky. A jako Simon, to je fakt zajímavá postavička, no. Spec jednotky, ty vole, a, a vybíhá uranový kopce v příbramy, vole. To má po vzoru příbramský střely určitě. Říkal, že by já ty uranový kopce ne, napište do chatu. Snake. To, to se tady vůbec nalevejte, to jedná se tvoje demence, Pane tvoje snakes, uchylky. Snake, kdybych dobrečil test na drogy před zápasem, si myslím, protože hmm. nevypadl ne, úplně střížlivě, bych řekl. Hej, zavři rypák, ty vole. Zavři ten rypák. Nemám pravdu. Nemám pravdu. Nemám pravdu. Nemám pravdu. Hej, to jsi posral, kamaráde, jo. to jsi posral. Hmm. Hey. krasické běží. Ty vole. Votrně ta anabolik horse, vole, předvádí tam pěkný kopita. Přátelé, jako, už si tam toho hypování, ty ženský, jako ženský jsou v některých věcech fakt zlo, jako představte si, že tam týpek dostane na držku, jenom protože tam nějaká ženská říká, dej mu, dej mu, dej mu. Kde jsem trénoval proti Bayerovi? Brácho, já jsem trénoval úplně nejhůř, co jsem mohl trénovat. Já jsem zaběhl si 22 km, kilometry, myslel jsem si, že to na fyzu stačí. Většinu jsem udělal na pitli a měl jsem všeho všude dva sparingy od kluků, co přijeli, jo. Dneska bych přípravu zvolil samozřejmě profesionálně něco taky by to vypadalo úplně jinak, jo. Medál doufám. Ten tanec byl můj, musím Ty proto... Dupča! <těk> jako, ale tohle to velmi zákořený útok kobry ze zadu, ty vole, jako když si jen tak jdeš prostě pralesem, když si tu pohodu, ty vole, přežil si pád z vodopádu, když si utíkal Tyrannosaurovi a pak tě takhle jako uštne kodbara pěkně ze zadu a ty tam zdechneš na otravu jedem, no, prostě totální snakeovina, totální snakeovina, Medál. Dneska si ale, samozřejmě ti to sluší velmi, wow. ale jsi po jakud v západním stylu oblečený. Má to nějaký význam? Jo, dneska má můj mistr Chan narozeniny. Narozeniny. Dneska by měl výročí 131 let. Halo, jako hele. Já mistr Chana moc dobře znám. Trénoval mě přípravy na Bejra, došla mi pak fíza v prvním kole, takže jako, ono upřímně, když spárujete se 130 letým mistrem, vlastně té době mu bylo 125, jo, když spárujete se 125 letým člověkem, tak jako se toho moc nenaučíte, no, ale jako. Ty vole, ale hele, upřímně, kudlance, to tam docela seklo, jakože ve stylu, ve stylu jako sáčko, neříkám nic, kluci, mistr Chánov, no, asi, asi možná, no, nevím, kde to vymyslel. A jestli dovolíte tady všechny, a především tady moji kamarádi Tomáši, Píkse, jestli by se mu mohl dát čest na jeho narozeniny. Dovolíte mi necelou minutu, jako minutu, necelou, necelou minutu ticha. Minutu ticha? Já mu chci zaspívat. On, on je živý, on na nás kouká v nebi. Samozřejmě zpívat, Julárek, On Pane živý. Hai muishu dolari, hai muishu khan kung fu hai khan ki hai ho shu Khan. Zatleskejme mýmu mistrovi, prosím všechny. Ale jo, ale mělo to srdce. jako, ale přímě, víte, co mi to připomnělo. Já vám, tady pustím, pustím tady takový video, jo. musím teda najít, jo. Jako, vím, že to je neprofesionální, ale během streamu a nemí to připravený, jo. Ale ta písnička, myslím, že je vykradená z jednoho podobného konceptu. Mongo singing, jako úplně jsem viděl ty vole týpka, jako že To je ono, to je ono, přátelé, sledujte to, sledujte to, jo. Mr. Khan. to je ono, to je ono. Dolary. Jako hele, ta melodie sedí, i ten hlas, a jak začne zpívat, čekujte to. Jako hele, přátelé, jo, jenom takhle na porovnávačku, slyšeli jste to, jo, slyšeli jste to, teď to tady pustíme, pustíme tady zpětně Mr. Khána, jo, a za mě ty vole, pojď. <tějí významení> Zatleskejme mýmu mistrovi, jo, ty vole, prosím to všechny. To ty vole, to je jasný, jasný content, no. Ale zeptáme se, každopádně tady se můžeme zeptat Al, názor na mistra Chána. Vidíme, co vypotí, jo. Ale, sledujte. Aha, můžu říct, že chan je pro několik významných lidí, například zakladatel náboženských škol, ale předpokládám, že byste měli na mysli konkrétního člověka. Jakýkoliv názor na něj je subjektivní a závisí na osobních zkušenostech a postojích jednotlivce. Vidíte, přátelé, mistr Chán žije. Tak, jdeme dál na reakci, <laughs> jako co jinýho co jiného s tím mám dělat. Hey. Mr. Khan ve stylu... Kouk Karlos tam zároveň. ze mě udělal něco, co nejsem. Karlos tam pouštěl nějakou nahrávku a, a udělal tady ze mě homosexuála. Takže já, protože nemám tabu a nebojím se mluvit o tom, jak věci byly a nestýdím se svůj minulost, tak já vám povím, jak to bylo a i tobě to povím, Karlosi. Byl jsem na Swinger Star. rok 2019. Prv jsme v sedmi lidech. Byli tam čtyři kucí a dvě holky. jako <laughs> kámo. Ty počty docela nesedějí, ale nevím, jestli šel na Swinger kde, kde je jako převaha klacků, no. Taky jako vypovídá maličko. Jako upřímně ty vole. To je fakt trouba, jako to, nevěděl jsem většího, většího jako od ty vole, všechna čest, jako, To už se člověk buď to musí hodně snažit, aby byl takový trouba, nebo, nebo se s tím musí narodit, protože i jako, i ten kudlanka dává větší smysl občas, Jako fakt jako, teďka to nemyslím zlé vůči nikomu, ale to je jako brutno. Jdeme dál. Frérka mi ho takhle hulí, rozumíš, mi ležím takhle a prostě užívám si to. Když tu náhle přišel nějaký ten její partner, čapí za hlavu, vzal jí a vzal ho do huby. A, tak, a co mám dělat, trmo? Já jsem to nečekal, já jsem to neinicioval, já jsem to nechtěl. Ale chtěl, jako, <laughs> ale, ale takové věci se stávají, jo. Mně se to teda nestalo, jo, jako upřímně, ale... <laughs> jako, ty vole. když tu náhle... Jo, znáte, znáte, hele, teďka je tak odbočím, znáte seriál Malá Velká Británie, tak tam vždycky ten premiér se obhajuje, uh, že prostě byl třeba na záchodek, že jo, chtěl se mu nutně čůrat, uklouzl a omylem zasunul ptáka do jiného frajera. Tak takhle jak podobně se to stalo už Ralkovi, jo. Nechtěl, nechtěl to tak, ale stalo se prostě, jo, nehody se stávají a někdy se stane nehoda i tak, že tě prostě kouří chláp, no tomu Jsi v podcastu s Viličajem říkal, že já se nechávám hulit od frajerů a že to mi to dělá, to, dělá to, dobře. To, to tak to za první to dobře vůbec nedělalo, trvalo to jenom pár vteřin, hodně rychle jsem ho z toho vyvedl. Takže já naprosto si... nechápu, kde ty bereš tu drzost, aby si tady volně prohlašoval, že se nechávám hulit od frajerů. Asi, vole, když se mu to nelíbilo, vole, tak se to nepočítá, jo? <laughs> jako, ale, jako upřímně, ty vole, je to ostuda, že se tam bez řeší nějaký kouření ptáků, jo, to... No ano, a zase tak kdo to vytáhl, že jo, Takovouhle věc, no, je to nějaký konfident, klasicky, jdeme dál. Ty bídní lidský červe, ty mrzká lůzo této společnosti, pouho pouhý člověče, už mě opravdu přestáváš bavit. Brzy tě zprovodím z tohoto světa, silou tohoto Mjolniru, svého bratra Thora, silou blesku, stráže. Chci vás poprosit o jedno, měte se ji a uvrněte ji do šatlavy, ať může přemýšlet nad svými činy, jakých hříchů se dopustil. Stráže nic? Dobrá, pak že tedy stráže nejsou schopni splnit rozkaz, zprovodím z toho si na sám! No, hele, teďka vážně jako jo, bez veškerých osobních sympatí či negativ, já nechápu, proč Debenda se třema Italama, když jako ten beef je tam už tak dlouho dobu, jako proč mu nedají toho žralka? Je to jediný fyzicky zdatný soupeř z těch všech soupeřů, co tam jako za celou tu dobu byli. Je to prostě mladý kluk, který vypadá atleticky, je taky nasypaný, mají podobnou váhu, má takový ten agresivní způsob chování, což třeba já toho jako fanda nejsem, ale jako proč ty člověk, nevím no, jako upřímně, ale to je show 7 zápas, máme úplně jistý a co musím teda, jako hele, ty vole, jako je to odsouzení hodný chování žraloka, jasný, to se nemusíme tady bavit, to pochopí podle mě jim balí děcko, když mu je 13 a, píše zprávy Kubinkovi, tak to taky chápe. Ale... Jako, ty vole. jako, je to trouba, ale ten monolog, ten monolog jako, jako zandal, ten monolog jako, ty vole, jak se ho naučil, jako upřímně, i kdybych si já tady připravil přesnou odpověď na nějaký prostřih z videa, tak ji nedám tak přesně, jako ten monolog, co tam vypálil žralok, jako, jestli na to použil všechny mozkové buňky, co má, tak teda klobou dolů, klobou dolů, jdeme dál. Zouzám. OK, OK. Wow, až se budu vytahovat nějaký důkazy, ty vole. Jak malí děti. Ano, oh, jdeme dál. Tak jo, Žraloku, víš, co tady ještě mám? Tak pojď, to nám po mně. Dobrý, dobrý. Tak pojď. kamera? Tohle je Žralok, přátelé. Ukaž mi to, prosím, Tohle je Žralok, jo? Můžu Káne to vidět? Ještě něco. Tady máme Žraloka. Hmm. Jsou tam jiné fotky, ale to by jsme byli... To by jsme byli strajknutí, což samozřejmě kreší neudělá. to, a... Proč má někdo fotky, takové fotky v telefonu někoho jinýho? Proč to někdo vytahuje jako argument? No, a... proč, ty vole? Jako <laughs> kluci, ty vole. Hrozný no to vidět? No, tvoje latexová maska psa, co tady co no, že Počkej, takže tam tak je nějaká da. maska. Výborně, výborně, výborně. A tak dál. Tak mi Už ukáž mi to, jí, to jí, já to jí, chci ignoruj. vidět. nezajímá, co ty já to chci vidět. vidět, já nevím, co tam na telefonu ukazuješ. Fakt do hajzlu. Každopádně jen tak jako odbočím. Doufám, že ten cut, co dostal od toho plastového kladiva, nic vážného a v sobotu nastoupí, jo. Ale je mi z toho trošku špatně, jo, popravdě. Mám fotky žraloka, kde si roztahuje prdel, natahuje kulky a tak dále. Sám víš, Braco, že... Pro... proč takovouhle věc máš v telefonu? Jako... Je to přijde docela gejský, jo, ale... Ty vole. Jestli vám to přijde v pohodě, mít fotky jinýho na jeho chlapa v telefonu... Tak jste teda jako hustý, ty vole, jako popravdě. Bez jakýkoliv osobních sympatí, jako ty vole. No jo, no pochopím, že máte třeba v telefonu nají fotky sebe, jako jo, jako chlapa. Někdo z vás. Proč je tam má, jako ty vole, proč tam nemá třeba, nevím, mistr chána nají fotky, jako kávo? Ne, ty vole, mě z toho je špatně, jdeme dál, jdeme dál. To bych rychal. takže samozřejmě, když mi to nabídku dáte, já půjdu cestou klese. <laughs> ne, to je správňák, ale jako, kluci, kluci, ty vole. Já půjdu se s tou Clash -e taky. <laughs> jo, každopádně, jen taková zpráva pro Clash of the Stars, jo. Kluci, vy mě tam zase jako fakt jako chcete. Já to beru, já to akceptu, já vás nepotřebuju, nechci vás. Ale bylo by fajn, kdybyste mi poslali pay per view, ať to nemusím kupovat, jo. Rozbil se mi teďka telefon, oprava obrazovky je drahá. Nechci tady úplně jako žebrat, jo, jako jiní nejmenovaní streameři, kteří žebrali o Disney+, že jim to vypršelo, protože vydělává jenom 100 tisíce, ale kluci, prosím, jo, když tak my se rádi, já se rád, já se rád podívám, jo, mě vaše tiskovka zaujala, zaujala ten content, chci se pojat na zápasy, tak když tak pošlete klasicky ve stylu, že brej tvrději, přesně tak, přesně tak, jak říká Franta Mikula. Pamatujete si ještě Franta Mikulu, napište do chatu, jestli jo. Já si myslím, že bych tady jako třeba na něj mohl vytáhnout další věci, nebo nějaký takový prostě Bež confident video mm. a ale já jsem mu dal už slovo, to, že bych už... Hele, přátelé, tohle to už je, tohle to už je jako fakt point, jo. Teď tady použijeme klasicky umělou inteligenci, protože... Ale... Co je to confident a je to negativní označení? Vy totiž většina z vás jako asi nevíte, co to je confident, jo? Já to teda taky nevěděl do dneška, znáte to. Confident je osoba, která pomáhá poskytovat informace o aktivitách nebo plánech jiného subjektu, například organizace státu nebo skupin lidí. Obvykle za účelem získání přínosu nebo ochrany, pokud jde o to, zda je to negativní označení, záleží to na kontextu. Například v rámci zpravodajských služeb nebo bezpečnostní prostředí může být mm, a tak dále, a tak dále. Zeptáme se ale spíš takhle. Je konfident dobrý člověk? A je ve společnosti oblíben? Není možné, že se úplně, zda je oblíben ve společnosti, na jasný, jasný, no. Ale, zkráceně pro vás, přátelé. Konfident je prostě osoba, která využívá negativní informace na druhý, nějakým způsobem si tím zajistuje privilegia ve společnosti, ale jednoznačně je to prostě špatný člověk, co tahá špínu na druhý a OK, nemají spolu ani jako zápas ty vole, jako nechápu to vole, nechápu totální špíny. Tady konkrétně s Datlem je to případ toho, kdy Datel vytáhl špínu na jardu, že si dává lajny koksu, vole, před tiskovkou, a že ho to strašně štve, že prostě jeho soupeř není 100% připravený. Brácho, ty vole, tak tě sere, že Frajer si dával jiný koksu před zápasem, ty vole, nebo tohle. Jako máš se soustředit na sebe, nevidím ty vole jediný důvod, že by to nějak ovlivnilo ten zápas. Nechápu, nechápu prostě, co se tady vůbec řeší. Myslím si, že můžeme jít dál. Jako kordatel, ty vole, který má jako x problémů, mimochodem sami na Instagramu, nedolejzej. Jo, nedolejzejte, všichni vole, co mi píšete, vy známí na Instagramu, nedolejzejte. To, že mi napíšete, neznamená, že budete mít nějakou ochranu toho, abych tady vás neprobíral, jo? Že se nevtírejte, já to fakt nesnáším. Já nesnáším podkuřovače, já no, mám rád, když jako napíšete normálně, slušně, že jo? Jo, co, je, co je confident negativní slovo slihu? Dobře, zeptáme se. Zeptáme se, Al. Co je confident? Co je confident v negativním slova smyslu? Klasicky. Ale na TV Twix nemůže být reakce brácho, protože TV Twix mají ty kanály nějak jako pošefovaný. Jo, využívá se postavy. A to už tady je zeptal, jako by víš co? Ale přátelé, nemyslím že to tady musíme rozebírat, kdo nebo co je konfident. Nicméně, to kluka, co to tam říkal, já teda vůbec neznám. Já nevím, kdo to je, co to je za borce, ale přijde mi to jako takový ten kluk z toho typického fighterského prostředí, který, který prostě mu takovýhle typ lidí vadí, že jo. Jako třeba i ružička, světe divce, je to trouba, ale nějakým způsobem má takový ten street background, znáte to, a nemá rád ten typ lidí, a jako já upřímně taky ne, já si nedu představit, že bych s někým takovým seděl v lavici, nebo nedej bože na celé, jo, představ si, že sedíš s udavačem na celé, ty vole, že na tebe bude práskat informace ostatním vězňům, jako, nebo nedej bože bachařům, to je, to je fakt jako průser, no, hele, jdeme dál, kluci, nemusíme se tady na to, tom tématu vařit, a... Vidíme, co se dozvíme. Tvojí soused Icko vedle tebe nesouhlasně ve hlavou. Icko, něco se ti nelíbí? Hm, ale vůbec se mi nelíbí, co jsi udělal, ty Jsi skurvený konfident a je mi úplně těžko vedle tebe sedět, ty Vytahovat mm -hmm. takovou špínu, to nemá s bizárem nic společného. To jenom ukázalo, že jsi vyjebaný charakter a prostě si to posral. Úplně ty, co udělal z něj koninu, úplně zbytečně. On na tebe taky může vytahovat špínu, nedělal to. Jasně tak, ale... A tohle je tohle asi ukázka charakteru, jo. OK, každý má nějaký kostlivce ve skříni, ale tak kurva máte spolu zápas, máte si říct, že jste kreténi, máte se tam stavit na hlavu, kroutit se tam jak kobra, ty vole, všechno v pohodě, ale jako aby tam vytahoval jako někdo ty vole, že někomu ho baští ty vole a tam něco si strká někam tam, jako nevím no, ale mě třeba z toho je osobně špatně ty vole a víte si tady jsou nějaký, já nevím, co to je tady vždycky za frajera ty vole. Týpek vypadá jako úplně nějaký street jak nějaký rapper, asi je možná, možná jako to, rapper nebo, tak vypadá tak jo ale má na to prostě point jako pohled věci jako já, no. Jako vytahování takových podpásových věcí si nemyslím, že je úplně v pohodě, jako že víš co. A ty se nebo zastávat i kotlára, jako jo, to je, to kapitola sama o sobě, jo. Ale nevím, já to fakt nechápu, ty vole, no. Jako hele, jestli si dal line před zápasem, tak co vole, viď. Dávej si lidi horší věci, jako upřímně za mě asi možná horší do zápasu nasypanej, ty vole než, než jako na drogách, jo. Už jenom tím, že vlastně tím sypáním tě nechtěl, když ho děláš správně pro ty bojové sporty, získáváš jistý výhody, že jo. se vole po hlavě, káry, to je bizar, to dělej. Ale to, co si udělal, tak to vole, ti ukázal, jaký charakter. A ten Carlos Benda, ten si na tom ještě dělat peníze, takže je úplně ten stejný degeš, jak tady až Kubinka, ty vole. Úplně nechutný to, co se tady děje. Plivu na vás, je to nechutný. Jo, <těk> <těk> ah, Kluci, publikum promluvilo, jo, jako já k tomu nemám víc co říct, vlastně je to fakt ostuda, jakoby je ostuda ty vole, že se tam dějou fakt takové věci, že tam někdo někoho vole napadne kladívkem, že se tam prostě vytahou nesmysly, ale jako za to lidi dostávají prostor ty vole, jo? a že hlavně ty lidi jsou oblíbený, to je... hm, Ty vole víš kolik profi kulturistů, vole fotbalistů, hokejistů si občas ulíkne. A tíhle ti tí všichni, co si občas ulítnou, jsou rádi, že kolem sebe nemají lidi, jako se ty a Karel z Benda, vole. Hmm, dobrý point, nicméně si myslím, že třeba, hele, si můžeme tady klidně jako se zeptat, vole, do chatu. Co si myslíte o tom, že je horší, vole? Jakoby sypat nebo fetovat, jako z hlediska zdraví a z dlouhodobého zdraví a obecně jakoby, jestli je lepší být rok nasypaný nebo rok na drogách a potom vlastně vysadit. Jo, napište do chatu, ty vole, zajímá mi váš názor. Vyvedem tu reakci. Ale já jenom chci říct, že jsem se nezastal Jardy jako takovýho, ale zastal jsem se té situace, že to podle mě není OK, koukaj na tu děti a teď si budou říkat, jo, je to OK začít práskat na lidi, ty vole, vytahovat špinu, no tak to OK hmm. není prostě. Takže tak proto jenom tu obecnou věc, ukázat ty vole, že máte charakter, buďte bizar, ale mějte charakter, tohle to je prostě k blití. Jo, jo, hele, zlatý slova jako popravdě, já k tomu nemám co jiného dodat. Proto jsem to i vybral cíleně, já si myslím, že tohle se byla nejdůležitější pasáž jako z celé tiskovky. Přesně takovýhle, kvůli takovýhle prostě píčovinám. Jako já si jenom představuji, že tam sedím. Ty pojďte se na toho Rendise, co má jít se žerolkem. Vypadá to jako normální borec, co cvičí, sype, ty vole, má nějakou historii, zná se s Karlosem, Vemolou. A on tam sedí na těch tiskovce jak zaražený a úplně si říká, že já jsem to podepsal. Ty vole, to je vostura, co tam dělají. Jako představuji, že sedím na tiskovce a někdo tam na někoho vytahuje že tamhle si dával ajny koksu, že tamhle někdo se nechal kouřit, ty vole, tamhle si něco z někam strká. Jako ty vole, hele, fakt jako je ostuda, je ostuda, vole, že to tolik lidí jako schvaluje a ještě tomu takhle v ovacích tleská, že to je v pořádku takovýhle věci jako vytahovat, ty vole. To fakt nespíš být charakter, aby si to takový ukázal a udělal, no. Ale za mě, hele, jste se zapojili do debaty, co je horší, jestli sypačka nebo fetování. Za mě ty vole sypačka má daleko větší následky, když vysadíš, tak nemusíš si těžotě nastartovat testák, už musíš třeba brát to, umělý testák celoživotně. A jsou na tom ty symptomy asi i horší, jako z toho, co prostě vypozorovávám na některých lidech, co sypou. Ty fetáci, když přestanou, tak se jakž tak srovnají. Mají třeba nějaký prohluchy spánku, nebo tohle, ale jako rozhodně se dá rekreačně fetovat, ale nedá se rekreačně sypat, aniž by to nemělo nějaký následky pro tělo, jo? Uh, souhlasím s Ickem, jenom to je pravda, že si nikdo nemá udávat, nemáte být prostě kundy. Ale to je závěr, závěr dnešního videa, myslím, že to byla taková pěkná tečka, jako <laughs> prostě nebuďte kundy, no. Přátelé, jako uh, mě to teda unavilo, ta, ta reakce popravdě, jako fakt jsem já jsem ten stream sledoval ty vole, pak jsem se na to ještě musel dívat ze záznamu. Dost mě, to, dost mě to, jako bolelo, ale musím říct, že teda pekelná ostuda. Každopádně máme ještě hodně času, chtěl bych ten stream udělat na dvě hodinky, takže bychom tady mohli klidně dát nějakou odreagovačku, jo, <laughs> tady, máme jako poznámku, zjišťující sice na bydlení, na stejnou dostupného bydlení, to tady řešit nemusíme, ale hele, napište teďka do chatu, napište teďka do chatu, na co bychom se mohli ještě mrknout, jo? na co si můžeme udělat krátký rozbor, na co se můžeme podívat. Za mě jako Clash ty vole to dělá tak, jak to dělá, že jo. Z toho důvodu tam nikdo normální nevystupuje a nikdy vystupovat nebude. Ale, hele, občas ty vole, občas tam jsou takovýhle světý chvilky, no. Jednoznačně. Vítku v cestopis, nepotřebuji se dělat na feťáka, jak cestuje, Bracho. To jako, sorry, ale to není úplně můj styl, není to úplně můj styl. Takže tak, no. Jako, hele, fakt jsem to, ty vole, koukal jsem to úplně s odporem, jo. Bylo mi, bylo mi z toho jako špatně, protože nedovedu si představit, jako v mém věku, ty vole, radiofotku jsem ukazoval na začátku streamu. Jo, ta už, ta už proběla. Jestli sleduju Brichtu a jeho postup. Jako, Brichtu sleduju, co se týká zápasů v KSVčku, ale jeho tvorbu na YouTube fakt nesleduju, protože já si myslím, že to je dobrý bavič v rámci nějakého TikToku a takových těch krátkých videí ale ten kluk, ten kluk není, není žádný jako rétor a mě osobně bez urážky mě jeho, mě jeho streamy jako, nebo jako ty jeho podcasty mě nebaví, jo, fakt mě to nebaví. Když se tam vezmeš jako hosta Maxa Greena, jako co tam pak chceš dělat, vole. Ty máš názor na kratom, nikdy se neměl a asi ani nepotřebuji urážku, jo, tak. Ale rozhodně Brichta si myslím, že má větší potenciál jako MMA zápasník, kdyby do toho dal všechno, než jako youtuber, no. Takže tak. Názor na Jirku Procházku. Hele, nejlepší fighter u nás bez debat. Prostě. Na druhou stranu, jako hele, když, když bych měl objektivně říct negativa na Jirky Procházku, tak u něj jako by ty negativa jsou pozitiva, protože když by Jirka Procházka nebyl nejlepší MMA zápasník na světě, tak když by si spustil vlastně to, jak on přemýšlí, jakým způsobem mluví, tak by si řekl, že to je největší blázen na světě. Jo, vlastně, že Fryer je schopný se pokřižovat a pak mluvit o Buduhovi, víš, jakože si pak jako, jako, ty ale šílené Jirka, ale Jemu to funguje, jemu to jeho nastavení mysli takhle funguje a, a je to prostě borec, no, takže tak, no, jako prostě procházka, hele, nejlepší u nás, jo, trénuje s dětma, ty vole, dělá prostě jako, dělá spoustu dobrýho, ty vole, myslím si, že to je, je to skvělý vzor pro lidi, byť minulost v rámci jako nějakých pouličních aktivit, jo, bytek takhle má taky samozřejmě jako lehce to, ale prostě to MMA prostředí má takovýhle background, jo, opravdu si seděl ve vězení. Ne, nebyl jsem ani v celé předběžného zadržení, měl jsem akorát dvouletou podmínku, protože jsem byl na rok odsouzený za videa, jo. Názor na UFC Fighter a Colby Convingtona. Ale kluci, kolby uh, Colby Covington, já ho mám rád, uh, za mě to samozřejmě přehrává, což ví asi úplně každý. Uh, jestli si to pamatuje správně, tak on měl poslední jeden nebo dva zápasy v UFC, byl v Brazílii, všem tam řekl, že jsou prostě opičáci a tak dále, že to jsou prostě burani. A Pomohlo mu to, mu to, pomohlo mu, to, pomohlo mu to být prostě viditelný a udělalo mu tu kariéru, zachránilo mu tu kariéru v UFC, prodloužili mu smlouvu a jako zápasník je skvělý, má úplně úžasný kardio, má super wrestling, má tvrdou bradu, jako ty vole, to je střelec jak prase, jeho zápas s Usmanem byl úplně špička, jako v té době, než se objevil Kamzat Šimájev a než se objevil Leon Edwards, tak rozhodně máš prostě Usmana jako nejvyšší med, med jako by tu laťku a kousek pod ním byl Convicton. A kdyby nebyl Usman jako šampion, tak je Convicton šampion. Jo, takže tak. Klasicky. To, co jsem byl odsouzen, zavědá, bráško. Zavědá jsem byl odsouzen <laughs> za komentář, ne? Žeba, jo, díky za podporu super chatu, samotného mě to tady překvapuje, jak to bliká, až na ty barvy, ty jsou teda ostudný, jako žlutá, ty vole, nic moc. Jiří Procházka versus Max Green s Kudlankou. Nevím, no, tak to záleží, co k tomu řekne Mr. Khan, no. Tony Ferguson nesleduju, protože má, má, obrovskou sérii jako proher a myslím si, že jako zápasník už neví, že by měl přestat. Jednoznačně, no. Ale jako děkuji za ty UFC dotazy, o, docela mě tady chytáte na švestkách, protože já jako by UFCčko sleduju, ale popravdě už na něj nestávám, takže to znám tak vždycky jako okrajově, mrknu se na, na, na výsledky. Pady Pimblet, nechutnej, hele, nechutnej, když se vždycky vyžere po zápase, fak jako neprofesionální skrz sportovce, ale jako, hele, je to, je to typický, typický Brit takovej, no, fakt jako úplně takovým tím stylem, no. Nechci zbět do klešem. Bráško, podívej se na první stream. Názor na Vrsting, když mi bylo 13 let, tak jsem to miloval a miloval jsem nejvíc Royal Rumble s Ray Mysteriem, že jo, to byla úplně pohoda, jako, to mě vždycky bavilo. Jo, modrá určitě lepší, no, ve stylu, Tyba díky za podporu, kluci, znáte to. Jak tady můžeš těkně přečíst koment, jo, že jakože čekal ty bez na studna content, co vy tato perla. Hele, souhlasím, souhlasím. Já jsem se totiž nakoukával celou tu kauzu, nakoukával jsem si mnoho informací a cokoliv, co z něj vypadlo, tak to bylo úplně golden, jo. Jako jo, pady je sympatiák určitě, že jo, jako atraktivní zápasník. Jako ty vole, já bych v podstatě neřekl, že by třeba v UFC byl někdo, mi úplně jako nesedí. OK, třeba krom Dagestánců nebo takhle, ale zase to jsou největší střelci, co se týká jako MMAčka, víš co? Že mi jako nesedějí lidsky, ale, ale jsou to zabijáci, no, určitě. Jo, jasný, Bejda tady budou psát furt, to s tím já už počítám, no. Co si myslíš, jak dlouho bych vydržel s Jirkou procházku v kleci? Hele, buď to 50 nebo nebo 15. Jedno z toho, víš co, že bych jako ustál. ale, ale tam za, jako když bych když by šel sparring a byl kontrolovaný, tak si myslím, že by to normálně, tak jak pinkal s Bendrem, nebo takhle, že je úplně na pohodu. Ale já netrénuji máčko, takže ten dotaz jakoby nedává, nedává úplně smysl, víš co. Tak no. Hele, jak se jmenovala ta Borka, co, mě, co na mě podala trestně známění, já už ani nevím, jakoby, a ona si nějak měnila jméno a takhle. Ale to je minulost, že jo, měla na to právo a jako upřímně, když, když jsem viděl to video, tak i v té době, když jsem byl trošku ostřejší, tak i na tu moji ostrou personu v té době už to bylo moc, jo, už to bylo jako přepal, klasicky. Určitě jako to bylo, to bylo jako peklo, no. Takže tak, <laughs> reakce na Love Island by byl cool. Prácho, to úplně, Úplně jako asi nechci, no, takže tak. Máš názor na steroidy, nevím, nebral jsem, takže žádnej. Ale hele, pokud, pokud seš střelec, jakoby bez nich, na nějaký úrovni si dostaneš v rámci třeba silových výkonů nebo prostě nějaký hmoty, Jsi dobře jako úplně třeba skrz jako svaly, že máš jako dobře udělaný prstní svaly, dobrý střed těla, vypadáš prostě jako obecně dobře vysekaný, tak třeba steroidy jsou pro tebe cesta, když chceš závodit v kulturistice, nebo se jako živit živit se jako biznesem, ale jako se týká fitness influencerství, tak by to určitě dávalo smysl, ale jinak si myslím, že pro běžnou populaci je to největší zlo, který prostě tady existuje, jo. A ta populace jako taková, co proběhla poslední dobou, že to je vlastně úplně v pořádku sypat. A na druhou stranu, ať si, ať si sype každý jak chce, ať si klidně dojebe zdraví, mě to je bůř, že jo. Máte si prostě říct, hele, ty vole, cvičení není zadarmo, ty vole, jako trvá to léta. Dneska jsme se o tom bavili s jedním klukem ve fitku zrovna, jo že frajer, že udělal vole progres za nějakých 7 měsíců a já mu říkám, hele, ještě další dva roky budeš mít progres a pak budeš stagnovat, pak budeš prostě, jak já ty jsem cvičil 5-6 let a nabral jsem nějakých 8 kilo jenom ty vole, jakože víš to. CCA, prostě ty vole, zastaví se to, jde to pomalu, jasný, neměl jsem nejlepší stravu, neměl jsem nejoptimálnější trénink, že jo, ale mě ve finále stejně zajímá jenom jako cvičení, jako takový, mě baví ten sport, mě baví ten pohyb, že jo, baví mě obecně teďka všestranost, vole, ať už silová, kondiční a tak dále, takže jako nějaký nárůst svalů je úplně u zadku, víš. jo, je to fajn, hezky to vypadá, ale, ale, není to jako žádná pecka, no. Kdo mě trénoval na můj známý fight? Hele, nikdo ve finále. Já jsem měl jeden trénink u Kotalíka a to bylo celý, jako by nebyl můj Kotalík, nebyl můj trenér. Víš? Já jsem neměl žádnýho. sam Sulika znám ze šorců, ale nevím, vole, má odpornou čepici, kámo. Kámo má odpornou čepici a vlasy, jako upřímně pod tou čepicí musí být fakt jako nechutně zapocený, víš co? a to nemyslím špatně, ale nevím, já nemám rád ten vizuál vydláka, víš co, já mám rád, když se lidi jako aspoň slušně opraví, když už se kurva prezentují na internetu, víš co. Že tak, no. Jo, ale běh byl dobrý, jako, hele, ty vole, Stigur na to dal 40 tisíc, že podporuje sport včera, ty vole, tím, že si dáme sprint. Jo, jestli, jestli ten, jestli ten běh, ty vole, vznikl díky tomu tady 600 nadějných talentů na sprintování a takhle, tak jo, jako, jestli ty vole začali kluci trénovat sprint kvůli tomu, tak co by ne, že jo, podpořili jsme sport včera, že jo. Jo, Snake by se mi vysmal, že jsem neměl trenéra. No jasně, to bylo, Hele, ty vole, ta, ta doba byla taková, že ty finance ani nebyly. Já třeba, já jsem se, hele, jako teďka, pozor, teďka fakt, jako teď se bude bavit o. Ne o mý potenciální účasti v kleši, ale o tom, jak jsem o tom přemýšlel. Oni mi napsali, tak nějak částku nikdy nezmínili, ale měl jsem částku vody, kolik by mi asi CCA dali. Uh, já jsem si to vypočítal, že bych třeba tři měsíce trénoval. Teď tady v okolí, OK, v tady máme MMA gym, ale nemyslím si, že bych tady jako chtěl trénovat, takže bych to, to musel jezdit do Pardubic, nebo do Brná, že jo, počítal jsem, že bych musel alespoň čtyřikrát týdně tam jet, vypočítal jsem si cenu, vypočítal jsem si třeba to, že bych nešel ani do práce a ve finále za ty tři měsíce tréninku by se mi jen tak tak naplati, zaplatili náklady a já bych z toho vůbec nic neměl, jo. A já upřímně ani nechci MMAčko trénovat. Já jsem jako nejsem zvědavý na to, aby mě někdo napadl na tiskovce, aby mi tam někdo jako napálil ty vole jen tak, že jo, jak třeba Bayer napálil Grznára ty vole, já bych se na to vysral s takovýmhle katem do zápasu, bych ho poslal do hajzlu ty vole, úplně celý kleš. Jo, ale představ si, že ty tři měsíce trénuješ, máš tam tom čas, investice, jdeš proti svým cílům ty vole a teď se zraníš v přípravě a máš z toho hovno, jako ob, ty vole, Nevím, no, jest, hele, já jsem, a sorry, jako, ale peníze za mě se dají vydělat daleko, daleko snadnějc na internetu pro osobu jako já, než tím, abych se jako šaškoval prostě v kleši, jako víš co, aktuálně. Jestli to někdy pro mě bude dávat smysl, hele, já třeba teďka bych ani nebyl schopný dvoufázově trénovat, jo, v kombinaci s prací, ani bych nechtěl ty vole, o peklo jak svině. Já si teďka si soustředit jakoby na streamy, na vysílání a za mě je to, za mě je to prostě content, co chci dělat, to vysílání mě baví, bojím mě komunikace s chatem, že jo? Že to má za mě největší budoucnost, no, v tomhle v tom, co dělám, že jo. No a hlavně vlastně ty peníze, co se tady vydělávají, se dají hned dát zpátky do tohohle, že jo, pořídit si lepší vybavení, zařídit si vlastní studio, to jsou takové věci, co mám v plánu, pak kamera, lepší počítač, bla, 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 znáte to klasicky. Jo, protože já vlastně vydělávám v práci dost, abych úplně na pohodu zvládal svůj měsíce, včetně vedlejší videu, restaurací a takhle, žiju si fakt jako na pohodičku a, a to, a vlastně jako by tady to listo je jenom proto, abych rozvíjel to, co mám tady, že jo. Že tak, hele, kleš se vyplatí, jasný, vyplatí se borcům, co dostanu 50-60 tisíc a ani netrénujou, že jo, Ty si tam přijdou prostě jako pro vyplatu. To pak smysl má, no. Že bych nabral větší čísla sponzory, hele, ale jakým stylem, jako negativní reklama, taky reklama, ale já nechci být spojovaný jako trouba z kleše, víš co, jako, sorry. Sleduju superchaty, odpovídám na to, jasný, bráško. Že tak, jak říkám, hlavně nějakého soupeře nemám, se týká kleše, a když bych si měl představit zápas v Clashi, tak jako jednoznačně, jak jsem říkal na prvním streamu, něco, co by dávalo smysl, je odběta s Bayerem, víš co? Racho teďka jezdím, jezdím tady pro zásilku, rozvážím balíky, přináším lidem radost, znáš to. Moje práce je úplně na pohodičku. Mám to rád, takže to mi baví, no, ale můžeme si dát pak klasický rozbor, vole, jak se, jak, se, jak se zásobují Z-boxy, vole, a proč je píčovina si objednává zásilku do za Boxu a tak dále, no. <laughs> Vám to tady ve stylu klidně řeknu, no. Samozřejmě můžete, můžete spochybnit, můžete klidně spochybnit jako práci zásilkovny, jako třeba lidi, co to dělali, ale ono, Jelavský depo má trošku jiný pravidla, takže, takže třeba pro mě je moje práce extrémně výhodná skrz čas a finance, víš co, jo, ty možnosti, co tam mám já, tak samozřejmě ne každý má stejně dobrý trasy, jako mám já, takže to má třeba ty, ty výhody má jiný, no, klas. Ale tlumič tlumiče z Ozvěny, jo, brácho, souhlasím, ale souhlasím, to mám právě v plánu, jakoby, mám totiž mám dva, jakoby, druhou místnost tady, že jo, která je větší a tam mám jako do budoucna plánovat jako dělat studio, sehnat si někoho, kdo tomu rozumí, kdo s, tím jako s tím pracuje, aby to mělo úroveň, fakt jako úroveň a, a tohle, o, tady vlastně je místnost, kde jako bydlím, rozumíš, kde mám prostě postel, televizi vol a takhle, takže já si to tady nechci v vozovkách kazit, jakoby, tím, že bych se tady jako lepil pěny nebo vole tady dával ty panely, víš co myslím? Jo, není to aktuální nutnost. Já vím, že tam ta ozvěna trošku slyšet je, že jo, že to je určitě jako pruser, ale není to, není to zatím jako ta hlavní věc, která se musí hned udělat, že jo. Teď je tě hlavní prostě, aby, aby, ten stream měl kvalitu, aby vás to tady bavilo, že jo, a že tady je trošku ozvěny. No kurva, zvykejte si, že jo, ale jako tady až z s jsou taky nemají vole vyladěný zvuk, znáš to, <laughs> takže tak. Ale je to ten chámon, přesně, ten tanhámon tady musí zůstat ještě aspoň tři měsíce, víš co, Nedělám na osobe, čo, dělám normálně jako zaměstnanec klasicky pod někým, jo. Ale já běhám dálky teďka aktuálně, jako sprint, vole, nejedu, víš co. A jestli bych ho porazil ve sprintu, nevím, jestli si chci poměřovat se sportovcem, co sype a co je vyšší, takže vlastně má atletický předpoklady pro sprint daleko větší, víš co. Jo, je to srovnávání jablek s ruškama za mě, víš co. Jo, Rob Dice Lot jsem viděl, viděl, má krásný studio, asi nejlepší včera rozumí zvuku, protože dělá s hudbou jednoznačně, jestli se s tím borcem někdy dostanu do kontaktu, tak jako, tak s ním budu o tom jako se bavit, že jo. Ale, ale to viď, jako ve finále, teď, teď, je to vlastně ten, ta poslední věc, kterou potřebuju, víš co. Jo, není to úplně jako důležitý. My 29, bráško. Jsem starý pes, znáš to. tebe už si za domy s tou zásilkou, to víš, že jo. Ale jo, tam, hele, kluci z PPLka, co dělají rozvoz po lidech, tak jako, když chtějí, tak píchají, co to dáno. Ono, když tam ti otevře panička v sukni, ty vole, tak jako, nebo v nějaký té noční košilce a ty vezeš ten balíček, na který ona děla, čeká pět dnů, ty vole, má tam nějaký šminky, má tam nějaký, vole, tričičko z objevo, About You a teď to tam přiveze takový usměvový fešák, tak jako jo, to ti hned skáče, no. jako, to ti hned to zvedá, takový to správný nastavení. Že tak, no. Že má za zápas milion ten kluk, jo. Pochybuju, hele. Možná to, jako by netvrdím, že by měl málo, má za mě jako přeplácený, jo, za to, co jim tam dělá, ale, ale milion si myslím, že nemá. Tak. E, jaký jsem měl tehdy zisky na YouTube? Bracho, hele. ale hele, to, či zisky na YouTube tehdy byly nic moc v rámci toho, že vlastně, když jsem měl největší hype, co se týká čísel, tak to pokazil PewDiePie, že řekl to prokleté slovo na N na streamu, že jo, já jsem měl 80 až 90 jako videí demonetizovaných, takže když mi chodilo třeba 15 tisíc, tak mi mělo chodit 100 tisíc na, na ty views, co tehdy byly, protože já jsem třeba točil 4 miliony views měsíčně a v té době bylo třeba 25 tisíc za ten 1 milion CC dle těch jako délky reklam a těch jako peněz, co bylo v reklamách a mě prostě za 4 miliony přišlo 15 tisíc. Takže, takže, vlastně jakoby, tehdy to YouTube bylo bídný a jak říkám, dělal jsem to fakt špatně svým způsobem. Svým způsobem dobře, svým způsobem špatně a na bázi toho prostě to dopadlo tak, že že tam nebyla ani jako ta možnost těch jiných výdělků v rámci nějakých spoluprácí, že jo. Na druhou stranu, když mi napsali nějakou spolupráci, tak to byla fakt jako věc, jako nějaký ty vole žiletky, kartičky, jako brácho, ty vole, víš co, to je jako pomalu, no. A nebo mi nabídli spolupráci formou voucheru, takže já ale pojedu za vlastní náklady někam, abych si užil něco, co ani si užít nechci, víš co myslím, že. Takže tak, no, ještě tady má nějaký dobrý dotaz, jsem asi přehlídl. Takže tak, no, kolik si za den uběhl maximálně kilometrů. Hele, nejdelší běh jsem měl nějakých 12,5 kilometrů a já nejedu nějak stra dálky zase, ale já si snažím to kardio, ten běh do té hodinky a občas nárazově dám cíleně jako delší, třeba na hodinu a půl a hlavně já se snažím běžet na pohodu, abych u toho byl schopný jakoby povídat, třeba se i zavolat, protože mi jde vlastně o tu, v tom běhu o tu nižší tepovku, u těch 140 je 150 se maximálně držet, jo. Protože když bych třeba běžel, já bych byl schopný běžet, já jsem schopný napálit třeba 10 km za hodinu jakoby na vyšší tepovku, ale nemyslím si, že to je nejideálnější jako tepový rozpětí na spalování tu kůži, jo. že jo. tak, no. V rámci kondice nějaký intervaly, vole, že to třeba napálíš kilometr, pak dáš kilometr pomalejc, to smysl samozřejmě dává, když se připravíš třeba na nějaký zápas nebo na nějaký výkon v běhu, ale na to moje běhání, tak je to za mě je to strojová věc, rychlost, stejný tohle. Ale je to fakt jako skill, jak svině, víš co? Jak to, že mám na novém kanále tak rychle monetizaci, protože jsem splnil podmínku 4000 watch time hodin. A to jsem splnil vlastně už prvním streamem, akorát YouTube je docela pomalý, takže, takže se mi to povedlo až teďka, no. Koukali jsme na novou tiskovku, podívej se na záznam určitě. Takže, ale řešilo se to na, tady na začátku streamu relativně, net, net, první hodinku, jako bylo to celkem rychlý. Indiánský běh, super věc za mě, no, dá se to praktikovat, je to prostě forma hitcardy že jo, můžeš jakoby pro někoho, kdo má horší kondici, když se lehce popoběhne a pak si dá chůzi, tak je to vlastně to. Ale já, hele, já to napáluju stejně, jo. Ale třeba, když, když jdu běhat na oval, tak si občas dám jakoby rovinku sprint, zatáčku výklus, rovinku sprint, zatáčku výklus. Takhle udělám třeba pět kol a pak běžím konstantní, jakoby normální, normální to. Na kurýry český pošty, ale ve jsou to svým způsobem taky chábři, jsou to kolegové, ale když bych chtěl jakoby brát, verte si, ver si to takhle, že česká pošta je státní firma, dotovaná státem, tím pádem nikdy nepadne, ale když to srovnám, tak vlastně my na určitý třeba rozvoz nějakého místa jsme dva až tři kurýři, který to zvládnou úplně celý a česká pošta těch lidí má osm a má daleko menší obsah zásah, to znamená, že platí daleko víc lidí, teď vlastně nejezdějí ani velkýma dodávkama, jezdějí tyma kadíčkama malýma, jo, a takovýma tyma mikrododávkama a za mě je to z podnikatelského hlediska na rozvoz balíčku a svážení jako svozových zásilek absolutně jako věc, která prostě jasně ukazuje, že to vedení té firmy jako České pošty není zrovna jako nejbystřejší, jo. Že tak. <laughs> Česká pošta jsou konkurence pro píchávami pneumatiky. Přesně tak, přesně tak. Jo, a když vidím třeba v zimě zapadlou českou poštu, taky nevytáhnu, víš, co úplně na ně plivnu. A já vozím v autě sůl, ne, brácho, úplně, protože já jsem největší koumák, víš, co? Kdyby se náhodou stala nějaká jako příležitost, že zapadnu, tak mám s sebou lopatu, mám s sebou prostě sůl, mám s sebou i takový pitlík písku, a kdybych viděl zapadlou českou poštu, tak samozřejmě si odplivnu a jedu dál, no. Za školu mám, e, střední školu, obchodní akademii a státní jazykovou školu s právě státní jazykové zkoušky hlava, no. Normální maturita, brácho, nic extra. Byl jsem na vešce, udělal jsem tam jeden semestr, pak jsem se na to vysral, no, bohužel, no. Jako, hele, zásilkovna určitě na rozdíl zásilek, jako co se týká uh, objemu a rychlosti dodání, když si to neposíláš do Zboxu a do Zboxu, je, je tady jako špička, no. Jasný, pepelko, domů doručit, super, ale zase ve finále, jako ne, seš doma, že jo.

Jo, jo, tak hodně lidí rozváží, jako hele, práce řidiče, ty vole, pro chlapa, pro chlapa je super, že jo, já mám rád řízení auta, že jo, ale mě ty vole třeba, když jsem jezdil když s plachtou, je, ale já jsem, to vám řeknu, takovou příhodu, ne, já jsem v noci, sezděl jsem v noční závaz autodílu, to bylo největší peklo práce, já jsem totiž odešel z bývalý práce trošku radikálně, prostě jsem řekl, že jsou buzeranti, odešel jsem od nich, že úplně jsem, to ne, jako nedomyslel jsem to, víš co, myslel jsem si, že práce se válí všude, když jsem zjistil, že pak vlastně s mýma zkušenost má, vole a internet marketingem, co jsem měl, nemůžu dělat vůbec nic, tak jsem vzal úplně práci jakože z nouze, kámo, vzal jsem práci z nouze, abych neumřel hlady, znáte to, a dělal jsem noční rozvoz autodílu, bylo, byl, jsem tam první den, Dělal jsem jako sportcem kolegou, jel jsem jako spolujezdec, a já jsem teďka neměl jenom možnost, a říkám, prácho, to já dělat nemůžu, Tyva, na to se můžu vysrat. Ale vydržel jsem 6 měsíců, hned první den jsem věděl, že už chci hledat něco jiného, což naštěstí se pak objevila jako zásilkovna, to bylo výhra pro mě, ne? Ale ty já si dost pamatuju, že Třeba to, ne. Nejvíc jsem chtěl skončit, když jsem usil ty vole, měl jsem mikrospánek a teď jsem se probudil a jel jsem ty vole ve 110 takhle přímo na strom, ne. Tak jsem strhl volant ty vole, uh, urazil jsem zrcátko, urazil jsem boční okno ty vole, takže a to bylo ty vole, hele, to byl leden, prosím tě. A já jsem v lednu, to jsem měl Mercedes Sprinter, ne. A já jsem měl v lednu ty vole s rozbitým vokínkem, ty vole rozvoz ještě dalších 300 km v noci ty vole. A musím ti říct, že když porovnám, hele, když porovnám Mercedes Sprintera a Iveco, tak i veko se zdravýma oknama, tak tam táhne daleko mí, než ze sprinter, který nemá okno, že jo. Takže jo, hele, to bylo velký uvědomění, že to nemám dělat. Ty byla ale tehdy, se mi stala taková příhoda v Hradci, ne. Zavážil jsem nějaký GP, jo, nějaký jako servis, ne. A tam prostě spřijel, takhle si zpípnul, otevřela se ti brána, že jo. Zajel si, za, nějakým způsobem si to jakoby pošéfil, že jo, tohle z toho složil jsi tam zboží. A hele, já ti pak popojím, Lukáši, jo, na, na, tvůj koment, ale to, to, tohle je fakt jako příhoda jak svině. To, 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 se, to, chcát jak svině. Hele, přijel jsem tam, že jo, a teď tam za mnou přijela nějaká bezdomovkyně na vozíku. Jo, byla z Hradce, takže kousek od Pardubic, Aleš Berý božná zná. A přijela za mnou, ne, a že chce peníze. A já říkám, a já vám nemůžu dát paní peníze a tady nemáte co dělat. Spustila jste tady alarm, normálně tam prostě jezdí Berserk Security, tam jezdilo, že jo. Ona tam spustila alarm, říkám, paní, tě jste spustila alarm, vy tady nemáte co dělat, ještě, prosím vás, pryč. A já nikam nejdu, teď se mi chytla za dodávku. A říkám, paní, prosím vás, odjete, já tady dělám svoji práci, já, já proti vám nic nemám, ale prosím vás, běžte pryč, já tady vás přece nechci před. To mě přejeďte, ta, ta muchu začala mávat těma vozíkama. Já už ty vole, to normálné, to je na bábu, Já ty se Jsem vzal ten vozek, ty vole. Odtlačil jsem jistý cesty, ty vole. A vycoval jsem s dodávkou, odjel jsem a oni se tam automaticky za ní zavřeli dveře ale jelikož byla spuštěná ta. Jo, takže bába na vozejku by musela přejít 2,5 metrovou jakoby zeď. Hele, jo, nezachoval jsem si úplně nejlíp, ale znáte to, chvátal jsem. Dělal jsem noční rozvoz, ty vole, 11 hodin denně, takže úplně, úplně jako peklo, ty vole. A jako fakt, ty vole, nebyla, nebyla jiná možnost, než ji tam prostě zavřít. Hlavně jsem viděl, že tam přijdou ty sekuritáci, že ji vysvobodí. Ale jako Borka nalitá, ty vole, chtěla zahřát, mi říkala, jako ty vole, nevím, jak bych ji zahříval, jako ty vole. No, jako, hele, fakt tyhle zážitek, prostě jsem jí tam úplně, úplně se jí tam, jako na nazmrda trošku, jsem jí tam zamkl, ale nebyla jiná možnost, no. Proč jsi na Alza Boxy, Doručují to do 6 hodin, když to od půlnoci? Hele, Alza Boxy pro Alzu super věc, ale od té doby, co se tam nastarala Česká pošta, tak zásilkovná a GLSO tam zásobuje i PPLK, tak tak jakoby všechny tady ty listy jsou vlastně ty azaboxy nadspaný, že jo? Takže já jsem tam přijel, měl jsem třeba 60 zásilek do azaboxu a vložil jsem jich tam pět, což samozřejmě pro zákazníka, když mu to nedoručíš v pondělí, pak mu to nedoručíš v úterý, ve středu mu to přespěru na pobočku, co ani nechce, je trošku nic moc. Skor, když se zásilkovna jakoby, uh, nějakým způsobem zakládá na 100% doručení do druhého dne, jo? když to vlastně objednáš včas. Takže, takže jakoby Alza Box jako forma, když máš prostě Alzu, objednáš Alzy, tak super, ale pro jiný dopravní společnosti je to úplně shit, no. Když se mohl užít, brácho, hele, já mám zase svoje hranice, jo. A vozíčkáři jako úplně asi ne, no. Jako nic proti, nic proti jezdcům, ale <laughs> není toho to úplně jako ve stylu, no. Asi... Jo, ty, ale jako samozřejmě záleží na místě, že jo. Někde prostě je málo lidí, takže tam ty alza boxy doručíš vždycky ale jsou prostě pak jakoby místa, kde je větší výskyt lidí, že jo, a přirozeně tam jsou plný, že jo? jak ty alza boxy, ty boxy taky pobočky, že jo. Takže tak, no. Jsi si odběrná z dálka do Alza Boxu. Jsi si to má přijít ve středu. Hele, záleží, kde bydlíš, jo. Někde, někde, to fakt doručíš úplně na pohodu, no. <laughs> Takže tak. Ale jako, hele, fakt ty vole bábu jsem chytil, ty vole, pustil jsem jí, pustil jsem jí, vole. <laughs> ta, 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 ta jela, ty vole, no. Jako úplně, hele, děláš novej song. Hele, bráško, co se týká hudby. Byla to jedna z chyb, který lituju, že jsem někdy zkusil nějaký rap, protože to byla samozřejmě ostuda. Za mě na to, aby dělal jakoukoliv činnost dobře, tak ji musíš dělat několik let, musíš se prostě v tom vyvíjet, snažit, musíš se v tom chtít učit, musíš mít hlavně lidi, co ti řeknou, jestli to děláš dobře nebo špatně, takže za mě rap, ty vole ne. Hele, asi, asi když bych trošku se tomu věnoval, tak bych byl schopný být třeba jako někoho ghostwriter, protože si myslím, že tu hlavu mám celkem jako na, na rýmovačky, na šláplou, ale ne, hele, jako hudbu mám rád, jasný, ale nejsem tvůrce hudby, takže určitě ne, no. Uh, v minulou práci jsem nedělal se dřevem, ale pracoval jsem ve firmě na výrobu dřevotřísky. Tak no, A mám rád manuální práci, vole, Mně se líbí, že máš ten klid, víš co. A bývalá práce, OK, když si odmyslím finance, tak byla super, protože jsem tam měl možnost, vole, uh, přečíst třeba knížku za směnu. Já jsem hodně četl v té době, když jsem té práce dělal. Teďka třeba jako na knížky vůbec nemám čas a což mi to sere, protože jakoby kniha, co se týká zpracování informací, tak většinou je fakt jako bohatá, rozšiřuje ti to slovní zásobu a je to znát, když jsem hodně četl, že to byla pecka, že jo ale teďka na to nemám čas, taky trošku už hloupnu, moje vyjadřování není pak tak, skvěle. ale audioknihy nejsou cesta. Jakoby já vím, že když se vezmeme z historický, z historický jako podstaty, tak vyprávění příběhu vždycky pobíhalo u toho ohně, že jo, nebo u toho krbu a někdo vyprávěl příhodu, která se s někomu stala, nebo nějakou pohádku, nějaký příběh, trošku s něco upravil a je to nej, nej, jakoby nejstandardnější způsob předávání informací, úplně jako prehistorický, ale samozřejmě to byla taky doba, kdy každý neuměl číst, že jo. Za mě čtení knížek je rozhodně lepší, protože si to líp vizualizuješ, líp si to do té hlavy dostaneš, než poslouchání audioknih, kde ti hodně věcí uteče. Jo, I tady na streamu doporučuji, puste si to ze záznamu, zjistíte, že tady bylo daleko víc humoru, daleko víc bomb, než jste chytli jako v liveu, víš co? Jestli jsem viděl video, kde byl udavač v televizi, že ho na internet uráží po, pořadem očima klímy, jo, viděl jsem to, no, hele, na policii všechno probíhalo dobře, no, viděl jsem to, bráško, no. Nejhorší je číst knihu po filmu, hele, nejhorší je sledovat filmy, jako, víš, nebo takhle, ne, Ty filmy jsou střela. Jinak teďka, když jsme u filmu, ještě jsem si vzpomněl na jeden takový film, který jsem viděl dneska, já jsem ho teda viděl už před, před rokem a podíval jsem se dneska na ně znova, životní trefa, fecka film, hele, poslední dobou ty vole mám strašně rád sportovní filmy, i třeba témata, co mě nezajímá, jako basket, jako sport mě vůbec nezajímá, ale ta životní trefa byla fakt jako dobrá věc, uh, pak to Moneyball je třeba super, pak vlastně uh, tam, kde hraje Chris Hemsworth, vole, toho závodníka s Nicky Laudou, že jo, jak tam spolu závoděj, uh, pak ještě jeden další závodní film, fakt jako sportovní filmy jsou, jsou jako dobrý, no. Takže tak, co by si změnil jsem na svém mladší já? Hele, nemůžeš udělat nic, minulost se změnit nedá, jak to řekl Timon a Pumba v Hakuna Matata, že jo, v Velvým královu. Jo, devalové, jasný, no. Takže, takže tak, jako za mě kluci, hele, ne, nezměníš nic, jasně, že tam byly chyby, vole, bylo to prostě špatný. Dneska bych si, bych si mohl promluvit se svým já, tak bych mu řekl, hele, nedělej tohle, udělej to takhle. Jaký 42 film, bracho, myslím, že mám čas tady pouštět nějaký filmy. <laughs> Znáte to. Jde docela vyprahlej, ale jo, hele. Musím pochválit, že jako komunitu mám fakt super, no. Jako ty vole, mentál vždycky, mentál vždycky. Jako, ne, he, lidi se mění, lidi se ale vyvíjí, že jo. Prostě ta, to člověka zůstává stejná, pokud si neuvědomí nějaký zásadní věci, co třeba udělal kdysi špatně, nebo na tom nepracuje. Ale to ono. Hele, Filipa Turka, já jsem nikdy neviděl s ním žádný jako podcast, vím, že se zajímá o auta. Vypadá trošku jako jako to, brácha Davida Steloneho, ale jinak o něm brácho nic nevím, ale normálně asi jako sportovní člověk, nezajímá mě, ale nevím, nechci se tady asi ani pouštět, jo. Pustil bych, abych se tady pustil jako něco od Turka, tak bych si na to musel udělat jako podstatný research, abych tady neplácal kraviny, že jo. Jo, jako třeba Čekla Cloud Voice Rally, klasicky, sorry, musel jsem. Takže tak, cooking stream, ne, hele, nebo takhle, já Potřebuju teďka, nebo mám do budoucna v plánu si udělat tady rekonstrukci, protože mám starší bytový jádro, že jo, mám tady starší prostě kuchyň, starší koupelnu, takže až bude, koup, až bude tohle prostě k, uh, kuchyň ve stylu, tak možná ano, aby, protože hele já třeba jsem si koupil takhle obrovský zrcadlo do, do tohohle, ne, do koupelny, mám tam dobrý světlo, ty vole, záda si tam vyfotím, vypadám jak z úplně, ty vole, sci-fi prostě, fray, tak predátor, ne, doslova, ty vole, až na ty dredy, no jo, ale je tam takový špatný background, že to ani na ten debilní Instagram nemůžu prezentovat, znáte to, takže, takže tak no. <laughs> takže tak určitě kluci, uh, hodně řeší politiku a anti-green deal a je proti tomu zelenému štílenství. Ale nevím o co jde nevím. Proč nemám ten energy drink zakrytý, ale to bylo jen tak v rámci mímů, víš co. Znáte to, nemůžete za sebe být takový, takový hovada no. Životní trefa je střela, určitě, určitě no. Ale za mě, hele, fakt si pustte ty vole přelet nad kukačním nízdem, jako tam vidíte ty vole, co jsou schopní lidi udělat zdravému člověku, protože to, to, ty vole, to, to jaký střela film. Je tak, no. Jo, taky, hele, Tomáši, to, co jsem viděl o Turkovi, tak taky jako na mě působí, no, ale uh, já nevím, o čem mluvím, já, on mluví o tématech, co mě třeba nezajímají, takže, takže tak, ale jestli je to maska, aby způsobil působil tak, že prostě víš ve všem, tak to tak funguje. No. Ale já přiznávám, že vím, že nic nevím. Jo. Největší životní pravda, největší životní moudro. Že ve finále jako ani se nedá vědět všechno. Že jo. I třeba skrz jakýkoliv zpracování informací o politice, no, teďka válka v Izraeli, válka na Ukrajině, vím, že nic nevím, protože vlastně my zpředkováváme informace, co dostáváme, ale do nám zaručí, že ty informace, co dostáváme, bytě třeba vyhledáváme i z jiných zdrojů, jsou prostě pravdivý. Jo. To je strašný průser mít správní a základní a zdraví informace je, je, je určitě vole největší úspěch, který můžeš dosáhnout, pokud se o něčem chceš dozvědět, že jo. Ale bohužel prostě ta filtrování těch zdrojů je to jako... Nejvyšší deadlift 250 při 100 kilech, no. Teď jsem dal při 76,5 235, ty vole, a zkoušel jsem při 76 kilech 240, bylo mi čo 10 cm dotažení, úplně mě to nasralo, ty vole. Zaseklo se mi to v okrať asi, ty vole, víš co, podřel jsem si stehna, ty vole. Ale jako deadlift, ty vole, jediná věc, co mi v dietě nespadla, no, určitě. Streamy od Kubelíka, to je ten, jak se žerou ty čili papričky, že jo? To je taky koncept, ty vole, vykradený. <laughs> Hele, jako český podcast ty, je za mě největší vostuda, ty vole. Jako, jestli se tady nadává na ženský, že to točej, vole, jako OnlyFans a jedou ty, ty věci, tak jako, že každý trouba, ty vole, který umí pozdravit a říct dobrý den, vole, dělá podcasty, tak to je fakt ostuda. Jsem rád za vývoj té komunity, když se dělal 6 let zpět, tak většina chodila do školy, bylo nám 15, 17, teď, už lidi lidí pracuje jako já. Hele, jo, taky si myslím, že hlavně tohle první jádro, co tady je, tak jsou lidi, co mě vzali před 6 lety. A jako nemyslím si, že mě v té době nějak extra sledovalo 13 až jako 15 letý publikum. A dle jakoby těch statistik, co, jsem, co mám v Analytics, tak mám 25 až 34, 50% sledujících. A potom mám 18 až 25, nějakých 35%. A pak samozřejmě starší komunitu. Což je fakt pecka, že vlastně teďka ze začátku tady mám prostě lidi, vrstevníky svého věku, to znamená, že když o něčem budu mluvit, tak jsou to lidi, co jsou názorově podobně utvořený jak já a můžeme se na spoustě věcech jako shodnout, že jo? To je úplně jako pecka, no. Nejsilvenší youtuber, paráda, super, no. Takže tak, jo. ale vývoj komunity je úplně, úplně jako paráda, no. Stream na Twitchi, hmm, nepotřebuji dělat stream na Twitchi, to je umírající platforma, že jo, to je, já nevím no, to je kdyby měl prostě v centru ty vole kebabárnu a měl tam skvělý parkoviště, kde může zaparkovat 50 aut a ty by se rozhodl ty vole to dělat někde úplně na hajzlu, si udělat druhou pobočku, rozumíš? Nevyplatí se to. Tady mám největší trafik na YouTube, že? jo, Mám tady nejvíc odběratelů, mám tady content, můžu si promovat YouTube jako takový jako Twitch by byla maximálně možnost B, kdyby se něco posralo, ale nic se neposralo Na vývoj své liftu. V jakém smyslu? Hele, upřesně, upřesně prosím tě ten dotaz, jo? Jako na své tady můžu dát názor, ale ať bych to jsme se tady bavili hodinu, víš co? Je tak, no. Začal natáčet ve 40-40 letech, jo? Tak to seš jak jarda kovář, tak to máš. Že jako YouTubeko, ale jo, YouTubeko dává smysl. Když jsi si stříhal videa přes co? Ale přes Sony Vegas, já jsem old schooler. Jako ve finále, když nepotřebuješ nějaký jako edit v efektu a takhle, tak na ten základní basic YouTubering ti stačí, stačí ti prostě jednoduchý stříhací program. Proč co ty potřebuješ? Ty potřebuješ udělat katy, SK, máš když SK, udělat ti to kat. A potřebuješ akorát práci s penkropem. Jako, ale i TikToky jsem si nastříhal ty vole, nastříhal jsem si to ve Vegasu, udělal a trvalo mi to, já nevím, asi 13 vteřin. Takže jako prácho TikTok vole a veškeré ty, ty věci úplně easy, jako ve Vegasu uděláš všechno. Pro ten základní youtubering i jasný, když bych chtěl dělat nějaký videa, he, ne herní, ale jako herecký videa, třeba jak dělá Bender, že jo, jak tam má efekty. A chtěl bych se v tom učit a pracovat a vzdělávat se. Samozřejmě nechci. Tak ano, musel bych používat jiný programy, musel bych s tím umět pracovat, ale na tohle to, Prácho, potřebuji nic, že jo. U přesně ten dotaz, prosím tě, s, tím svegliftem, jak jsi to myslel. Líbil se ti Magnusek jako Jarda. Jaký Magnusek? Já znám Magnuska akorát toho z Bastardu, toho herce. Emotivním přejídáním. Hele, mám zkušenosti, mám zkušenosti. Emotivním přejídáním určitě. Uh když jsem prostě přestal točit, vole, měl jsem takovýto období, vole, znáte to pes, prostě udělal, vole, poslal jsem to na netu, rozešel jsem se na přítelkyně, tak měl jsem emotivní přejídání, který mi dalo novou motivaci do cvičení, protože já jsem chodil, prosím tě, dvakrát denně do McDonaldu, za, te, za ten měsíc jsem nabral 8 kilo, pak jsem šel do fitka, najednou jsem dřepl o 20 kilo víc, zatáhl jsem o 10 kilo víc, benčoval jsem o 10 kilo víc a byl to pro mě nový hnací motor do cvičení, že vlastně jsem udělal najednou progres bez tréninku, Jo, takže, takže určitě nějakým způsobem musíš si najít ve všem špatným něco dobrý, no. Jasný, hele, dneska tenhle testní bude do 8, kluci, takže se pytajte na pekla, ať to pojede. Jako rozdíl na Svegli předtím, co začali a co teďka. Hele, jako Svegli nefunguje, že jo, teď tam vlastně tvoří, tvoří tam Pavlis, vlastně jim tam dělá poskoka a manažera a všechno možný, že jo. A hlavní tvář všech kanálů se snaží být. Jo, dělá vlastně jim jako zprostředkovatele, natáčí je, dělá jim střihače a dělá to vlastně nebo vytvářím ten content, tak to pracuje pro Krasinského a, a pro tohle. Na no, Miltna bez cukru, OK, ještě tady zbytek mám, tak to domasknu. A slyšel jsem, že chce se vracet jakoby, a dělat Strange Wars, proč ne? Ten koncept byl dobrý, já ho měl hrozně rád, no. Takže tak, no. <laughs> Jarda Kamper, kluci, kluci. Jestli ti chybí starý bizár? Já nevím, co, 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 hele, co, co hodnotíš jako, jako starý bizár? Víš co? Za mě jediný bizár, který kdy byl na českém YouTube před pětěmi pěti šesti lety, tak byl vole Bejr navlečený v modrý ponožce a natáčení jako bez domovců, vole, jinak jako jiný bizár nebyl, kámo, já nevím. OK, možná to, že Jirka Král Minecraft byl bizár. Za mě jako obecně, kdy, kdo, hraje Minecraft a lidi, co to sledou, je to bizár, no. I když jako Minecraft je kreativní hra, tak asi jako dobrý, že jo. No, Pavy se do tě tam vadí, no jasný, no, jakoby, On se asi cítí nedoceněný, Pavlis. Jo, na mě tak působí jako kluk, co je nedoceněný, co potřebuje prostě se jako proslavit tím, že hele, já jsem ty lidi budoval, já jsem ten fraj za tou oponou a tak to na mě působí ve všech podcastech, kde se objeví, no. Mimochodem, co se týká těch podcastů, jak jsem tady na to dal lehkej hejt, tak ještě větší hejt bych dal na podcasty, kde je víc jak dva lidi od více jak tři lidi, to je úplný zlo. Ty se tam akorát baví, překřikujou a z dvouhodinového podcastu máš prostě 15 minut užitečných informací, jo. Tak jako strašná škoda pro diváka. Tam si, že tady máme dvě hodiny, probrali jsme čtyři hlavní, čtyři hlavní témata, probrali jsme několik otázek, ty vole, a odsejpá to, všechno pohodička, že jo. A když máte podcast, máte tam třeba, hele, jak říkám, svekli v podcast, ty vole, o dopingu, pes, jsem se jako chtěl podívat, zajímal mě názor těch lidí. A vole, oni tam řeší, kdo s kým spí, ty vole, jako Víš co myslím, z dvou a půl hodin máš třeba 15-20 minut užitečných informací. A to je zdravně, za mě jako sledovat dvě a půl hodiny něco kvůli 15 minut informacím je strašlivě neefektivní, že jo. Něco jako předehra v posteli, že jo. Tak. Pokud se nepotřebuješ postavit, tak samozřejmě je to vlastně jako... Na, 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 na odatlový zrušený insolvenci já nemám informace, brácho, jo, abych, abych tady o tom mluvil, jo, takže tak... Jaký mám tréninkový split? Hele, aktuálně jsem trénoval dvakrát těžce ve fitku, dvakrát workout a třikrát a čtyřikrát kardio v tom týdnu. A teďka najíždím na tři těžké tréninky ve fitku, jeden lehký domácí a dvakrát běh a jedno kardio nějaký, co tam hodí, třeba kolo nebo tak. Líbená partie na cvičení? Asi záda, ale je mi to jedno, je mi to jedno, kluci. Ve se, ale teď si užívám i teď si užívám ramena a ruce, protože jak jsem hubenej, že jo, tak vlastně když jedeš, vole, tak tam vidíš ty že pracují ramena, se ti tam proškou, Dobře se na to kouká, takže si užívám aktuálně vizuálně tyhle ty partie. Ale bavily mě dřepy, když jsem byl tu Teď jak jsem hubenej, tak mě dřepy vůbec nebaví, kámo, vole. Za mi nejdou ty vole a je to fakt vostuda, no, protože jsem z 220 kg dřepu spadl ty vole na 160 a připadám si jak největší pindior, že jo. Fakt jako amatér, jako 160 dřep, to, je, to dřepujou, vole 15 letý holky, víš co? Takže tak, no naposledy jsem tě potkal u McDonaldu u Walkinga, vypadal úplně jinak. Ty jsi tam prodával, prosím tě, nebo vole, jsem tam jen tak jako postával, že jo? Všechno asi. Hele, co je Paywall? To je jako nějaká placená platforma, nevím, nevím o co jde, bráško. Ale to... To jako za mě, když to tak, nebo když točíš, tak musíš prvně tvařit kvalitní content a potom říct, hele, mám nějaký content navíc, za který mi zaplatíte, že jo? Takže to... Racho, ale o politice se bavit nechci. Nemám, není to téma, co mě zajímá, nesleduju to, což samozřejmě věku mě je asi o nesledovat politiku, ale nemám dostatečný research, abych o tom mluvil, jo? Takže tak. Je tak, kluci. No ano. Jako Pavlis vybudoval ty lidi perfektně, ale, ale, není to to, no. Není to něco, jako by jeho persona prostě v těch videích mě přijde jako otravný prvek, určitě. No jasný, jo, paywall, jasný, content, za kterým musíš zaplatit, aby to viděl. Hele, když se budeme bavit třeba o platformě Hero Hero, super věc, pokud tam dáš kvalitní, exkluzivní content. Ale pokud ty uděláš rozhovor s nějakým vašíkem, v půlce ho ustřihneš a řekneš, že zbytek rozhovoru je na Hero Hero, tak se... To je, vole, za mě největší prasárna. Jestli lidi chtějí bajtit obsah takovýmto způsobem, Nevím, no, ale jako za mě ty vole, dejme tomu, že máme nějaký community guidelines, že se prostě musí mluvit umírněně, nesmí se naložit lidem, nesmí tam být ta hate speech, byť třeba i ze srandy, jo. Tak by se třeba dávalo smysl, že nějaký takovýhle ostřejší videa se objeví někde, ale jinak prostě, jako abych vám řekl, hele, kluci, kluci, tady to zabalujeme, končíme na tom streamu, zbytek bude na hero a hero, další stream pokračovat, to mi přijde jako shit. Jo, prostě rozdělení v obsahu a zbytek dát na Hero Hero v rámci jednoho videa, jednoho tématu, to je shit, to je za mě shit, no. Takže tak, jo, jo, UFC jsem mluvil brášku, určitě. A Želok a Benda, to jsme, to jsme tady řešili před chvílečkou, takže určitě. Ale kluci, netvrdím, že jsem unavený, protože jsem si vzal kvůli vám dovolenou a jsem úplně jako nabombený, ale moje máma vole mi říkala, že se na tříhodinový záznam dívat nebude. Takže já bych to tady ustřihl, kluci, Díky všem, co vyjádřili podporu, ať už formou Stream Elements nebo Super Chatu. Bylo to, bylo to od Dneska tady byl fakt dobrý pokec. Témata jsme zvládli jak víno, jsme to prolítli, ty vole. Evidentně se vyplatilo se s tím pět hodin srát a stříhat to. Takže, takže díky kluci, ale mějte se a jasný, kvůli mám mě po dvě hodiny. A uvidíme se na středečním streamu, tam budou ty reakce víc takový živější, nebudou tak vystříhaný, vyprav, připravený, ale stínu se z toho zpracovat co nejvíc. A určitě hlavní středeční téma bude rozbor Clash of the Stars, jako by ta startovky. Prostě se mrkneme, kdo komu dá na nadržku, že jo, znáte to. A uděláme si pár tiketů. Takže zatím a čus, mějte se, zdarec.